Tak to nezahájí, tak já to zahájím. Tak. Tak to už to řeknu, že dámy a pánové, já si dovolím. Jedna, dva, výborně. Já si dovolím zahájit dnešní besídku jako obvykle nějakými oznámeními dalšími. To znamená, co se bude dít v budoucnu. V budoucnu se bude dít několik věcí a to je teďka je Fórum 2000, kam se stále dá, pokud jim přihlásit, a v rámci Fóra 2000 spolupořádá stuž Besedu krajina v nás, která se koná v 11.10. na Národní třídě v budově Akademie věd od 14.30. Je to tedy o krajině spolu s Cenelc, Stuž Slovensko a ještě asi Centrum pro další životní prostředí a další organizace. Vystupuje mimo jiné Martin Říha, Martin Stránský, moderuje Mikuláš Huba ze Slovenska, Jana Dlouhá taky vystupuje. Tak potom pořádá Stuž besedu k životní prostředí pro Evropu, Environment for Europe, o tom, co se dělo na ministerské konferenci v Astaně před minulý týden. To bude o den později, ve stejný čas, ale v jiném místě, ve středisku OSN na náměstí Kinských. Také 14.30 vystupuje, někde se tady pohybuje pozvánka, Bedřich Moudan, Jiří Dlouhý, Mikuláš Huba pro změnu a ještě Iveta Špotáková z ministerstva. Spaltová, pardon, já znám Iveta, takže to je tohleto. Příští beseda bude na téma udržitelná města, první úterý v měsíci, potom o pro speciální zájemce, ale neřeknu přesně čas, hezky si to když tak najdete, je moc hezká beseda. V Šumavě vystupujícími jsou, já řeknu jenom moderátora, moderátorem je Václav Klaus, jmenuji. Tak, www.cepin.cz, prosím. Vystupujícími jsou ještě Brezina, Stráský, Chalupa a ještě někdo. Nevím, jestli je to diskuze, ale to nic. Přesto na to upozorňuji. Dobře, takže to je asi všechno, na co jsem chtěl upozornit a předám tedy, jak si vedení dnešní besedy, který má Jirka Fencl na téma legislativa pro udržitelný rozvoj. Děkuji. Dámy a pánové, do sněmovny dorazila už první čtení, prošel návrh toho zákona o ochraně ovzduší. Mezi ekologicem nad tím přišel hluboké ticho. Že by bylo geniální, nejsem si jistý, že tam neměl dát role, tak jiné, ale myslím, že nás tam mělo zajímat při nejmenším. Byla taková věc do spásky, kdo s nimi navrhnu prakticky vykumovat vody za děti z Vědeckého půdního fondu, což je naprosto skandal, takže to se vzal pozornost a to návrh neprošlo. Pardon, ještě jenom jako poznámka, než pronesu ten svůj úvod. Já jsem vám tady pustil několik papírů, kde je seznam témat, která považuji za dosti aktuální a pochopitelně ten výčet není a nemůže být úplný, ale slouží pro určitou orientaci i vás ostatních. Tak. Dámy a pánové, buďte vítáni na dnešním semináři, který jsme zvolili název Legislativa pro udržitelný rozvoj. Jak samozřejmě ze situace vyplývá, měli bychom posoudit objektivně a spravedlivě, jaký je současný stav věcí, jaké jsou vývojové trendy v této oblasti, jaká je vymahatelnost práva, to znamená, to se týká příspěvků, které se budou zabývat praktickými kauzami. Chtěl bych ještě
poznamenat, že patrně všichni jsme pozorovali v posledním období aktivity některých ústředních orgánů státní správy, to jest ministerstev, takže já je budu jmenovat ministerstva dopravy, ministerstva zemědělství, ministerstva pro místní rozvoj a průmysl a obchodu. Tak tyto aktivity mají podle toho obecného zadání, tak jak byly prezentovány při vstupu, usilovat o zjednodušení legislativy. Je jistě pravděpodobné, že v některých případech určité zjednodušení této legislativy prospěje. Nicméně těch připomínek nebo žádostí změn legislativy je obrovské množství. Myslím, že i o tom bychom tady měli diskutovat. Tak, myslím, že pro úvod je to možná dostatečné a teď dovolíte, abych představil naše panelisty a děkuji jim znovu, že přijali naše pozvání a účastní se, tak začínu nejdříve zde. Představuji pana magistra Libora Dvořáka, ředitele legislativního odboru Ministerstva životního prostředí. Dále pokračuji plynule směrem k oknu pana inženýra architekta Martina Žíhu za Vstuž. Dále paní doktorku Jitku Jelínkovou, ředitelku odboru legislativního stuže. Pardon, omlouvám se, České inspekce životního prostředí. Vedoucí odboru právního. Vedoucí odboru právního, děkuji za zpřesnění. A určitě pana doktora Kužvarta, pana doktora Petra Kužvarta z ateliéru pro životní prostředí, kterého určitě taky znáte. Čili teďko bych navrhoval toto řešení. Požádám v tom sledu, jak jsem jednotlivé panelisty jmenoval, o to, aby sdělili nejdříve několika slovy nebo klíčovými větami, čeho se bude týkat jejich příspěvek. Jakmile tahle ta stručná prezentace dojde až na konec, tak potom požádám pana ředitele Dvořáka, aby přednesl svou prezentaci, přičemž požadovaná nebo uvažovaná doba prezentace je do 15 minut, ale pronesli někdo kratší prezentaci, nebudeme to považovat, jak si za újmu ani chybu. Tak děkuji. Pane, prosím. Děkuji, tak jestli jsem tomu správně rozuměl, tak teď bych měl jenom osvětlit, čeho se v tom úvodním příspěvku dotknou. Já bych chtěl asi reakci na to, že se nacházíme v určitém legislativním stádiu ohledně několika docela závažných předpisů, některé už zde byly zveřejněny nebo některé už zde byly zmíněny. Chtěl bych krátce představit nejvýznamnější právní předpisy, které jsou v současné době v legislativním procesu. Rozhodně se nebojte, že bych vás nudil. Nebude to ani vyčerpávající, budou to skutečně krátké poznámky ohledně nejzávažnějších věcí, včetně těch, které se týkají problematiky udržitelného rozvoje. A velice rád bych také představil ten takzvaný ekoaudit, který už tady byl panem moderátorem zmíněn, protože si myslím, že zatím v této fázi nejde o věc, které bychom se museli nějak významně bát. Čili bych asi tyhle ty dva základní body představil ve své krátké prezentaci. Dobré odpoledne. Já možná trochu vybočím ze zvyklostí, protože udržitelný život není jenom o environmentálních aspektech vývoje naší země, naší společnosti, na naší planetě, ale i o aspektech ekonomických a sociálních. Možná, že někdy právě environmentálně zaměřené organizace zapomínají na to, že je potřeba dosahovat konsenzu
s jinými zájmovými skupinami lidí, než jsou jenom ochránci přírody. A já jako územní plánovač jsem byl školen již od školy, že je potřeba prostě diskutovat problémy věcně, hledat optimální řešení a nezakopávat se na rigidních stanoviscích vyplývajících z doslovného třeba znění předpisu, ale hledat to, co je nejlepší svým výsledkem. A z tohohle důvodu jsem přesvědčen, že i právní řád je jenom nástroj, jenom lidský výtvor, který je možné používat podobně jako nůž k prospěšným činnostem i k vraždění. A byl bych rád, aby jsme se vrátili v některých jednáních charakteru veřejného zájmu k tomu naslouchat bez předpojatosti i názorům, s kterými třeba hned nesouhlasíme, a zkusit se vžít do toho, kdo co říká, proč to říká, jestli jsou v tom skutečně nějaké záludné úmysly, nebo prostě to je jenom jiný pohled, legitimní jiný pohled na věc, a vrátit se k diskutování věcí po stránce věcné, nikoliv ideologické. A musím říct, bohužel, že mě k tomu vedou i zkušenosti třeba, které mám za celý život, že to nevede k dobrým výsledkům. Takové ty zákopové války mezi rezorty, mezi zájmovými skupinami, které nehledají kompromisy, většinou nemají dlouhého života a s každou novou vládnoucí garniturou potom docházíme k jiným prioritám a bohužel se v tom ztrácí právě dlouhodobý a veřejný zájem. O tom bych chtěl trochu mluvit. Děkuju. Tak já navážu na ten příměr o tom, že právo je nůž, který může být užíván užitečně i neužitečně. Z mého úhlu pohledu platné právo ochrany životního prostředí, speciálně tady budu mluvit o ochraně přírody a krajiny, je docela dobrý nůž k hájení zájmu přírody a krajiny tohoto veřejného zájmu, ale budu mluvit o tom, že užívání nože je velmi špatné orgány, které mají to právo aplikovat. Budu mluvit z pozice speciálního dozorového orgánu, kterým je Česká inspekce životního prostředí, a opravdu naše zkušenosti s tím vadným výkonem veřejné správy, orgány, které mají právo ochrany přírody aplikovat, jsou rozsáhlé ty negativní zkušenosti. Budu tady třeba prezentovat, možná je nás tak málo, že můžu poslat i ukázky některých perel ze svého archivu kuriozit. Takže já nevím, jak bych začal udržitelný rozvoj, jak tady čtu, to je samozřejmě černý humor, že jo, žádný udržitelný rozvoj tady nemáme, jenom si to namlouváme, takže ta druhá část toho názvu, toho tématu je špatně, prostě nedá se nic dělat. Ta první část je hold taková, že legislativa je taková, jaký je společenský pořádek nebo politický pořádek v dané zemi, v daném státě. Pokud je to zvrhlý pořádek, tak je samozřejmě má tendenci být také zvrhlá. Mě fascinuje to, jak s jakou chutí se stále novelizují a dokonce vytváří nové předpisy, nový už kolikátý zákon o ochraně ovzduší v situaci, kdy byť i nejlépe míněná předloha, pokud je vypuštěna do takového toho legislativního prostředí, nejprve mezirezortních připomínek a pak teda to projde tím žentourem, že jo, té legislativní rady vlády a vládou a pak tedy dalším žentourem volné tvořivosti poslanecké a lobbystické, tak předpokládám, že nejsem daleko od pravdy, ten zákon nakonec může vypadat úplně jinak než ten třeba i chytře napsaný záměr původní, který tady byl a který určitě by byl k něčemu, kdyby byl přijat. Takže já jsem tohleto zažil u zákona o památkové péči, který chtělo ministerstvo kultury před několika lety jaksi
triumfálně přinést. To, co se rodilo, byla hrůza a ten reálně socialistický zákon, co jsme si říkali, pro Boha, ať zůstane, ať se nedělá nic nového, protože co bude nový, tak to bude průšvih. Takže tohle je moje druhá poznámka, no a třetí poznámka. Já se dík svém zaměření specializuji, nebo nutně přicházím do styku, soustavného styku s takovými těmi demokratizujícími prvky, které v právu životního prostředí jsou a v kterých je tohleto právní odvětví do jisté míry napřed, před jinými tedy právními odvětvími. A když vidím neustálou snahu o jejich demontáž, omezování a sformalizování až k nepoužitelnosti, tak samozřejmě to je velice drsné. Čili budu se velice ptát tady pana ředitele odboru, jak to vypadá s jeho účastí nebo s účastí rezortu, například při velké novele stavebního zákona, která je dost děsivá z těchto hledisek. A už je teda po mezirezortu a samozřejmě teď spěje někam do legislativní rady nebo kam. Takže asi takhle já to vidím, takže prostě tady v téhle společnosti teď vůbec nepůjde o legislativu životního prostředí, tady půjde o daleko podstatnější věci, ale to neznamená, že se dobré úpravy nedají, pokud by byly připraveny, prosadit i s tím, co nakonec bude muset přijít, nové úpravy a náprava škod, které nyní vznikají v oblastech, které se lidí daleko osobněji týkají, to znamená sociální zabezpečení, zdravotnictví a tak dále, důchody a podobně. Takže věřím, že to může dopadnout i tak, že až dojde tedy k nějakému otřesu a budou se něco dít, takže budeme vytahovat z šuplíku, pokud něco budeme mít před dvejkám a budeme se snažit v tom okně startovacím, kdy najednou bude svoboda a nebudou do toho mluvit kde jaký lobbysti, tak bude šance prostě to nějakým způsobem prosadit. To si myslím, že je reálný odhad a jako náhoda i dějiny přejí vždy připraveným, tak jak se to třeba projevilo po roce 89, když se ze šuplíku vytahovaly různé věci a byla teda ta obrovská legislativní vlna, která splodila vlastně tohle odvětví. Takže děkuju. Takhle nějak bych si představoval teda debatu a s velkým zájmem si samozřejmě vyslechnu úředníky, protože většinou s nimi bojuju, tak teď je budu poslouchat. Děkuju. Tak prosím, takže nebudeme bojovat dneska. No, já bych začal příslovím. Já bych začal anglickým příslovím o tom, že velbloud je komár, který prošel parlamentem. To je jenom reakci na to, co říkal pan doktor Užvar. No, co bych asi chtěl v zásadě v tom svém krátkém, stručném úvodu říci. Letošní rok oslavujeme 20 let od té doby, co v prosinci 1991 schválil tehdejší federální shromáždění zákon o životním prostředí. Dodnes je to součástí našeho právního řádu a je tam definován termín udržitelný rozvoj, takže není pravda, že on neexistuje. Já asi vím, jak to pan doktor myslel, ale ten termín existuje a právní předpisy s ním pracují. Je to téměř doslova obsané to, co bylo v tehdejší zprávě Gro Harlem Brundtlandové, definice OSN a tak dále. Jak se ten udržitelný rozvoj a vůbec ochrana životního prostředí projevují? Já zůstanu tedy, jsem ve svém ranku, tak zůstanu u legislativy na ochranu životního prostředí a jak si na ty další dva pilíře aspirovat nebudu, abych je komentoval, i když u toho stavebního zákona se tomu člověk asi nevyhne. Stavební zákon je pravdou, že byl už poslán do vlády, bylo to minulý týden, a z jeho podoby, přiznávám se, osobně nejsem velmi nadšen též. Jednak legislativně technicky a jednak věcně. Legislativně technicky má ten předpis, považte, asi 250 novelizačních bodů. Což si myslím, že je skoro nový zákon, který je halen do pláštíku novely stávajícího předpisu.
to je opravdu je třeba říct si na úvod. Je to nesmírná materie. Je pravdou, že jsme se podíleli před 2 lety na první verzi té novely, která byla v zásadě konsenzuální s tím, co jsme chtěli upravit. Tam se jednalo především o nedostatky v oblasti SEA, územního plánování, politiky územního rozvoje, zásad a územního plánu, kde je docela špatně řešena návaznost k zákonu 114 ke kompenzačním opatřením v případě, že tam jsou potenciální škody na lokality Natura 2000. To v tom současném zákoně je prostě řešeno špatně a naštěstí se zatím u žádného územního plánu ještě k realizaci těch kompenzačních opatření nedošlo, takže v podstatě se to nemuselo aplikovat, jinak by tam byly velké problémy s tím, kdo je má vlastně uložit, jakou formu, v jakém řízení a tedy a tedy. Čili potud v zásadě ta úprava, která je obsažená v té části územního plánování, je konsenzuální a byla vložena i do této verze, protože ta verze před 2 lety nakonec skončila v Legislativní radě vlády, tak ní měla obrovskou spoustu připomínek, mimo jiné, protože to je hrozně obsáhlé a vrátila ji, a protože bylo tehdy před volbama, tak už se s tím nic nedělo. Teď to MMR oprášilo a přidalo k tomu ještě spoustu dalších bodů. A říkám nikoli nepodstatných, třeba u územního plánu se navrhuje vypuštění konceptu, etapy konceptu, což je docela podstatná změna v projednávání. Problém je u dalších věcí v územním řízení, potažmo ve stavebním řízení, kde už jsme byli jaksi mírně v konfrontaci i teď při tomto projednávání, protože to jsou věci, které jsou nové oproti té verzi, která byla před 2 lety. A ty se týkají asi tak 2 základních okruhů, možná 3. Jednak to je návaznost územního řízení a pořizování regulačního plánu a proces posuzování vlivů. To jsou 2 jaksi základní věci, které se ale dají sloučit do jedné, protože se pořád jedná o posuzování vlivů. Tam se předkladatel, tedy MMR, ohání tím, že vláda se přihlásila k tomu, že bude zefektivňovat, zracionalizovat. Já tyhle slova moc nemám rád, tak dávám do uvozovek. Zoptimalizovat, racionalizovat, zefektivňovat a tedy povolovací řízení. Že bude řízení v zásadě jedno pro všechny záměry, takový celkem hezký politický závazek, který si myslím, kdyby se realizoval, tak by to nebylo úplně v pořádku. V té současné verzi se v podstatě dělá výjimka pro možnost spojení územního řízení s částí procesu EIA a za předpokladu, že se jedná o záměry jaksi méně významné, abych tak řekl, invariantní, nikoli mezistátní a tak dále, a za předpokladu, že kraj v závěru zjišťovacího řízení řekne ano, ten spojený proces je možný. To, co tam vidím jako problém, je, že se pro relativně malou skupinku záměrů vytváří jaksi specializovaný proces, který je takovým kočkopsem, protože ono to není úplně spojené územní řízení a EIA, ono je to tak něco mezi, do určité míry se kryjou procesní fáze a ten posudek, jak ho znáte z EIA, tak ten tam není, je tam takové to, že si úřad může opatřit jakési odborné posouzení, které ale náležitosti posudku nemá. Já osobně jsem za 10 let, v níž se pohybuji v problematice EIA a SEA, tak jsem čím dál více toho názoru, že ty povolovací procesy by měly být propojeny minimálně více, než je tomu dneska, nebo rozhodně více, než je tomu dneska, že by to přineslo spíš výhody, i když i ten náš model oddělené EIA má jisté výhody, ale myslím si, že v souvislosti s vlivem evropské legislativy i konec konců s účastí veřejností k jistému formalismu, kterým EIA trpí a tak dále, tak se domnívám, že jisté propojení a přiblížení by bylo nutné. No ale samozřejmě má to i aspekty kompetenční a tedy i aspekty politické. Viděl jsem v tom souboru témat i nadhozenou otázku vrácení kompetencí v oblasti územního plánování rezortu životního prostředí. Možná se tomu dotkneme. Snažili jsme se o to i v minulém volebním období, zatím ta otázka teď vůbec na přetřes nepřišla. Ale s případnou reformou povolovacích procesů
se domnívám, že pokud by tedy EIA byla propojená třeba s územním řízením, ono přicházejí v úvahu i další řízení, ale to územní je asi nejtypičtější v této fázi, tak by asi museli i změny kompetenční nastat. Budu rád, pokud se tady o tom nějaká diskuze rozvine. Další věc, kterou bych chtěl zmínit spíše krátce, je legislativa v oblasti ochrany ovzduší, tak jak tady bylo připomenuto. Je pravdou, že zákon je v poslanecké sněmovně, tento týden k němu budou výbory, dokonce specializovaný seminář výboru pro životní prostředí. Ten zákon je pojat poměrně nově, myslím si, že neutrpěl za dobu legislativního procesu neutrpěl tolik šrámů, kolik jsem myslel, že třeba před rokem jsem se domníval, že těch šrámů bude víc. V zásadě ty základní mechanismy typu poplatků, kompenzačních opatření, tak aby se nezhoršovala místní situace v místě, možnost revize povolení, což je asi jeden z nejdůležitějších nástrojů, i ty jaksi tolik diskutované nízkoemisní zóny, že tyhle všechny nástroje tam zůstaly, můžeme se bavit o tom, jestli nebylo odlouknuto někde více nebo méně, ale spíše si myslím, že jsou to kamínky v mozaice, jinak ten zákon celkem je konzistentní a celkem byl jaksi i napříč jaksi rezorty, i řekl bych politicky, aspoň z toho, co jsem sledoval ze stenografů v prvním čtení, že na něm v zásadě bude shoda, byť tam asi budou diskuze, které se budou týkat výše poplatků a tak dále. Jinak ale některé ty mechanismy, které ten zákon obsahuje, už jsou součástí legislativy teď. Možná jste zaregistrovali nedávno přijatou novelu, která už ty nízkoemisní zóny v zásadě zřizuje, kdy na to budou muset navázán být jeden prováděcí předpis. A ještě jednu věc, konkrétnější jsem chtěl zmínit, a to je ta nešťastná úprava zemědělského půdního fondu, která se samozřejmě udržitelného rozvoje týká. Já jsem s velkým potěšením zaznamenal, že současná politická reprezentace se přihlásila v koaliční smlouvě v programovém prohlášení vlády k vyšší ochraně půdy, potřebě vyšší ochraně půdy. Osobně to považuji za jeden z nejalarmujících problémů v ochraně životního prostředí, který u nás je, protože to má i důsledky nejen přímo zábor půdy, ale i důsledky týkající se zemědělství, změny klimatu. Prostě je to poměrně jaksi fenomén, který se dotýká více oblastí a ten vývoj za posledních několik let byl velmi alarmující, že po tom, že mizí asi 14 hektarů půdy denně u nás, to si myslím, že je údaj, který hovoří za vše. My jsme se s tím pokoušeli udělat už něco před asi 3 nebo 4 lety, když dokonce vláda tehdy schválila, Topolánkova ještě, navýšení odvodů za odnětí půdy ze zemědělského půdního fondu, protože ty odvody dneska v zásadě svou funkci neplní. Odvody jsou takzvaný ekonomický nástroj a ten má plnit funkci. Samozřejmě přisype něco eráru, ten se na tom nějakým způsobem zhojí, ale kromě toho by měl mít nějakou funkci motivační, stimulační. Motivovat, abyste nezabírali tolik půdy kvalitní a buď to směřovali spíš na ty méně kvalitní, nebo ji nezabírali vůbec, omezovali závory a tak. To se nedařilo. V tom minulém volebním období, když jsme byli v parlamentu, tak nám všichni zatleskali, že je krásný, když jsme byli ve výborech, bylo to těsně před volbami, všichni zatleskali, je krásný, že se s tím konečně něco dělá. Je to ohromný problém, všichni si tam stěžovali, polovina poslanců působila v komunální sféře bývalými starosty a taky říkali, je to u nás ohromný problém. Jeden tam dokonce velmi dojemně vystupoval, kolik půdy se u jeho vesnice zabírá, ale současně nám říkali, ale takhle ne, takhle na to nesmíte jít. Nemůžete jít na to tím, že zdvihnete odvody. A když jsme se ptali, jak by se na to teda mělo jít, tak nám to nebylo nijak řečeno, spíš s odkazem na to, že by to mělo být propojeno s územním plánováním, což samozřejmě chápu, územní plánování je v tomhle naprosto nezastupitelná věc, ale jaksi konkrétní výhrady nezazněly tím méně, že by zaznělo nějaký návrh řešení. Protože bylo před volbama, tak už se to spláchlo, nedošlo to ani do druhého čtení. Čili my jsme přivítali, že jaksi politické dokumenty poskytly potřebný základ a relativně krátce po
loňském nástupu vlády jsme vyrazili do útoku s novelou zákona. No pak do toho přišla ta, kde se samozřejmě ty odvody zvyšovaly v té původně navrhnuté výši, čili jsme v podstatě převzali to, co bylo před těmi třemi lety. No pak do toho přišel problém se solárními elektrárnami, který jste určitě sledovali, a s touhou jaksi zastavit nárůst veřejných prostředků na jaksi kompenzace nebo na ty zelené bonusy a příspěvky a výkupní ceny energie. S tím se svezla i novela, nenápadná novela zemědělského půdního fondu, která byla projednávána v tom balíku změn, které měly teda velmi legislativně zajímavý osud, protože to vůbec ve vládním návrhu nebylo, to ani vláda neprojednávala, ona projednala jen takové jakoby zadávací materiály a nakonec se to dostalo do zákona formou pozměňovacího návrhu hospodářského výboru. Čili hospodářský výbor schválil několikanásobné navýšení poplatků odvodu tedy za odnětí zemědělské půdy ze zemědělského půdního fondu, což je určitá pikantérie. Protože ti samí poslanci teď proti tomu houfně protestují a ti samí poslanci teď protlačili, to je skutečně pravda, v podstatě, aby se věci typu energetiky, plynovodů, dopravních staveb a průmyslových zón kompletně vyjmuli z režimu zákona o ochraně ZPF, čímž já říkám, zákon posíláme do kytek. Jo, ten už se teď, pokud by tohle prošlo, tak se odvody budou platit za drobnou průmyslovou výrobu a obytnou zástavbu, což je skutečně, to ten zákon v zásadě nemusíme mít. A můžeme si vzpomenout na dobu před 10 lety, kdy byl poslanecký návrh zákona, který zněl zákon číslo 334/90 se zrušuje. To bylo skutečně tenkrát předloženo do sněmovny. No nicméně, zatím to je návrh, komplexní návrh hospodářského výboru, který jaksi vychází z toho, že ty odvody se skutečně tou loňskou novelou zvedly. Na půdách, jedničkách, to je nárůst zhruba 14-násobný, čili opravdu to nejsou malé částky, to jsou dost velké částky. Pak to samozřejmě klesá podle kvality půdy, podle bonity. Nově je vyhláška k třídám ochrany, čili čím menší třída ochrany, tím, nebo čím nižší třída ochrany, tím tamto navýšení bylo menší. No a oni se samozřejmě domáhají toho, že to strašně zatěžuje investory a nový teda je požadavek, že vlastně státní organizace, když ředitelství silnic a dálnic zbuduje nějaké dálnice nebo jiné pozemní komunikace, tak vlastně, že stát platí sám sobě, stát platí státu tím, že oni platí a zkásne to stát, tak si to uvádějí, což je teda velmi iracionální argument, protože poplatky jsou ekonomickým nástrojem a tam je úplně jedno, kdo je ten subjekt, kdo ten záměr realizuje, jestli je to občan Vomáčka nebo ředitelství silnic a dálnic, je v zásadě jedno. No, byl v návaznosti na to, protože to je pozměňovací návrh přílepkového typu, abych tak řekl. Přílepky samozřejmě už naštěstí ústavní soud s tím něco udělal a velmi výrazně jaksi poplácal některé zákonodárce po hlavě a po zátylku a v té konkrétní věci před 2-3 lety, která se týkala spotřebních daní a Fondu národního majetku, tak poměrně dal kritéria k tomu, aby ty přílepky jaksi byly omezeny a řekl, že to bude zkoumat, že se tím prostě bude zabývat velmi reálně. Čili ty přílepky se omezily, to je pravda. Co se zatím neomezilo, to je jaksi obrovská libovůle poslaneckých pozměňovacích návrhů, která je unikátní přes celou Evropu. To, že má poslanec, jakýkoliv poslanec možnost předložit návrh zákona, jakýkoliv poslanec má možnost dát pozměňovací návrh k materii, která vůbec nesouvisí s tím, co vláda předložila, nebo to, co vlastně je na stole ve sněmovně, tak to je jaksi unikát. Nicméně výbor pro životní prostředí v návaznosti na to pak, přiznávám si, že jsme teda trošku tam lobovali, přijal pozměňovací návrh, který vlastně ruší ten návrh hospodářského výboru. A teď uvidíme, třetí čtení bude toho zákona, což je zákon o podporovaných zdrojích energie. To je to, co má nahradit současnou 180 obnovitelné zdroje energie. Proto jsem říkal, že to je přílepek. Tak uvidíme na třetím čtení, které bude až tento měsíc, za 14 dní nebo za 3 týdny, jak to měření sil dopadne.
Každopádně tuhle úpravu bychom považovali za pro ochranu zemědělské půdy za takřka devastující. A úplně poslední věc, kterou jsem chtěl do úvodu zmínit, to je ten takzvaný ekoaudit, nebo podněty na změnu environmentální legislativy. Ono to už v podstatě první, jaksi první vlna, kdy se reprezentanti odborů a zaměstnavatelů jaksi dojemně shodli na tom, že je potřeba osekat environmentální legislativu. Ta se datuje už někdy do let 2004-2005, tehdy byl na to jeden materiál vlády a tohle už je v podstatě druhá vlna. Vzniklo to loni, když jsme od MPO dostali soubor 96 konkrétních podnětů na úpravy v našich zákonech. Bylo to 8 zákonů, vody, odpady, ovzduší, EIA, IM, IPPC a další, včetně prováděcích předpisů. A tehdy to bylo pojato, tedy ta původní idea jako tak docela mnichovskou nebo diktační formou, protože jsme měli se k těm podnětům vyjádřit, vláda by je schválila a my bychom je museli realizovat jako ministerstvo životního prostředí, protože logicky pod nás ta legislativa spadá. Proti tomu jsme se postavili a řekli jsme, že toto není možné, že nechceme, aby navazují na to, co tady bylo řečeno o soupeření některých rezortů. To je přirozená věc, tomu se nevyhneme, je to i v zahraničí. Nakonec jsme se ale nějak dohodli. Dohodli jsme se tak, že tu diskuzi povedeme my jako rezort životního prostředí, že my budeme organizovat jednání. Rozhodně podporuji tu myšlenku, že bychom se o těch problémech měli bavit. Proto jsme jasně řekli, ke každému tomu zákonu si s každým zástupcem asociace krajů, svazu měst a obcí, hospodářské komory, svazu průmyslu a dopravy. Ke každému tomu podnětu si se zástupcem tady těchto svazů, asociací a organizací sednem a budeme o tom diskutovat. To je idea, která byla, myslím, velmi dobrá a podařila se nám dojít asi přes minulé léto relativně ke konsenzu. A pak jsme ten materiál jaksi prohnali připomínkovým řízením, předložili do vlády a z těch 96 podnětů se bude realizovat asi tak polovina. A tím, že jsme o nich mohli diskutovat, tak jsme prostě mohli u některých říct, které třeba mířily na to, aby se změkčily limity v oblasti ochrany vod, tak jsme skutečně mohli říct, ne, toto by bylo v rozporu s evropskou legislativou, toto my nepřipustíme. A na tom jsme se prostě dohodli a ty subjekty, jak si po Cimrmanovsku to rádi uznali, jo? Ale neříkám to ironicky, je to skutečně bylo to po nějaké dohodě. Vláda ten materiál schválila v březnu a my ho nějakým způsobem podle harmonogramu, který byl uveden v usnesení vlády, se tím řídíme. Můžou tam být podněty, které mě osobně nedělají úplně zase až tak velkou radost, nebo nemusel bych je vidět. Některé jsme využili k tomu, jaksi k prosazení toho, co bychom sami chtěli, ale jako celek si myslím, že ten materiál není zase až tak hrozný a je relativně použitelný. Čili do úvodu toto asi všechno. Děkuji za pozornost a očekávám pak diskuzi a případné i odlišné náhledy a uvítáme. Moc děkuji. Tak, děkuji panu řediteli Bořákovi. A teď prosím, pokud má někdo z panelistů, řekněme 2 až 3 stručné dotazy, tak myslím, že by to bylo teď na místě. Samozřejmě potom, až proběhnou všechny prezentace, bude následovat už obecná diskuze. Radši, jak to proběhnou ty prezentace. Dobře. Tady říká paní doktorka, že by se to rozměnilo, asi je to pravda. Dobře. Já jsem myslel jako z hlediska tak nějaký jako zvlášť významný aktuálnosti toho dotazu, ale nebudu o tom dál diskutovat, souhlasím. Tak a nyní prosím pana architekta Říhu, aby přednesl svůj příspěvek. Já se přiznám, že tím, že jsem před rokem zhruba ztratil kontakt bezprostřední s tím úřednickým životem, tak já se musím povznést poněkud na takovou tu aktuální rovinu, kterou tady předvedl Libor Dvořák a přednesu svůj příspěvek spíš z hlediska takového toho občanského pocitu z toho, co se teď děje na poli legislativy a občanských práv i v ochraně životního prostředí.
Takže, protože nejsem dobrý řečník a nevešel bych se do limitu, kdybych měl mluvit z patra, tak mě odpusťte, že budu číst a jenom chvíli mi odbočovat od čteného textu. Dovolte mi úvodem vyslovit přesvědčení, že respekt a vymahatelnost jakékoliv právní normy jsou závislé na třech základních faktorech. Na úrovni vzdělanosti a právního vědomí a na loajalitě ke státu, jak u občanů, tak i u úředníků. Za druhý na míře její schody s veřejností obecně vnímaným veřejným zájmem a s obecným chápáním přirozené spravedlnosti v dané oblasti. A také na její srozumitelnosti, jednoznačnosti výkladu a jasně stanovených a uplatňovaných sankcích při nerespektování. A zase jak pro občany, tak pro úřednictvo. Tohle všechno je ovšem u nás problém. Od dob, kdy jsme opakovaně ztráceli vlastní elity a vlády na nyní, máme historicky vypěstovaný hluboký despekt ke všem třem mocím definujícím stát. Moci zákonodárné, moci výkonu veřejné správy i k moci soudní. Ale ani chování představitelů těchto mocí po roce 1989 a zejména po roce 1993 nás tohoto despektu nezbavilo. Ač už si opět vládneme sami, a není divu, je to zatím spíš parodie na pluralitní demokracii, splňující možná některá formální, ale nikoliv obsahové znaky tohoto pojmu. Demokratická ústava se totiž dostala hned po přijetí do rozporu se zásadou právní kontinuity s převzetím právního řádu z dob reálného socialismu. Přechodné období s teprve postupným nahrazováním nebo doplňováním bolševických zákonů, zákony a prováděcími předpisy novými, neskončilo vlastně dodnes. Právní řád mísící staré a nové předpisy poskytl obrovský prostor pro kreativitu nejrůznějších šíbrů a zlodějů. Tvorba zákonů se v tomto právním zmatku stala kořistí lobbystických skupin a veřejný zájem v ní převážil jen z části v idealistické porevoluční euforii let 1990 až 1992 a do rozdělení Československé federativní republiky. Toto neblahé dědictví se projevuje bohužel dodnes a ovlivňuje i vnímání nových zákonů v oblastech územního plánování, stavebního řádu, ochrany životního prostředí, přírody a krajiny i posuzování vlivu na životní prostředí. Dokladem jsou četné pokusy oslabovat účinnost i porevolučních předpisů na ochranu životního prostředí, kterých jsme opakovaně svědky, a to často z pohnutek velice nízkých. Nesplnily se ani naděje, že se vstupem České republiky do Evropské unie nás k slušným předpisům a k jejich dodržování západní demokracie jaksi dokopou, jinak nás mezi sebe nevemou. Jednak ani oni nejsou bezposporny a navíc orgány EU nedokáží uhlídat vše, i kdyby sami byli bez kazu. Musíme na sebe občas sami žalovat a jsme mistry v okecávání, jak se z problémů vylhat a nechat vše při staré. Toto vše jsem musel říci dřív, než se dostanu k pojednání o respektu k stavebnímu zákonu a s některým souvisejícím zákonům, jako je posuzování vlivu na životní prostředí a zákonů, které se do územního a stavebního řízení promítají prostřednictvím dotčených správních úřadů s jinými kompetencemi. A také v souvislosti s tou vymahatelností. Není žádným tajemstvím, že ač nový stavební zákon obsahuje některé nové progresivní prvky ve směru k ochraně památek, přírody a krajiny, ve směru k zajištění kvalifikovaného plánování i rozhodování k jeho vymahatelnosti až po sankce, viz hlava 5 zákona, to znamená paragrafy 178 až 183 u správních deliktů, a hlava 6, to znamená paragraf 184 osobním přezkumu opatření obecné povahy, týkající se územního plánování, zároveň obsahuje i mnoha ustanovení z hlediska výše uvedených tří kritérií velmi sporná. Zákon zrušil některé zažité a osvědčené pojmy a nástroje územního plánování, jakými byly územní prognózy nebo územní plány velkých územních celků, a nahradil je nástroji novými, které však z definice obsahu ani určeným měřítkem grafiky nejsou z toho řešit některé dříve dobře řešitelné problémy, například uspořádání krajiny v nezastavěném území. Zákon neodstranil stav, ve kterém územní plán místo, aby předjímal a reguloval vývoj v území, neustálými změnami vynucenými impulzy zvětší tento vývoj naopak dohání a teprve dodatečně legalizuje.
Pro samé plnění formálně právních náležitostí územního plánování nezbývá pořizovatelům a projektantům často síla myslet v dostatečné míře na obsah a původní účel územních plánů, koncipovat urbání vývoj měst a obcí i nezastavěného území jako harmonický, dlouhodobě udržitelný a také bohatý na vědy a krásný. A v morálním marazmu doby naprosto předčasné bylo v novém stavebním zákonu povolování otěží při umisťování a povolování některých staveb a změn využití území bez veřejných správních řízení či svěření některých dřívějších pravomocí stavebních úřadů stavebním inspektorům. Toto takzvané zjednodušení v úvozovkách oslabilo státní dozor nad kvalitou výstavby. A není také žádným tajemstvím, že úředníci u pořizovatelů územně plánovací dokumentace i u stavebních úřadů nejsou při trvajícím přenášení pravomocí výkonu státní správy na samosprávu krajů a obcí dostatečně chráněni před tlaky až šikanou volených funkcionářů a neustále odkládání data nabytí účinnosti zákona o státní službě tento stav prodlužuje v rozporu s veřejným zájmem. Stavební zákon do územního plánování zavedl spoustu nových pojmů a ustanovení, ale Ministerstvo pro místní rozvoj nedokáže dodnes vykládat jednoznačně a řešit z toho vyplývající věcné nebo kompetenční rozpory, například i s Ministerstvem životního prostředí, s Ministerstvem zemědělství nebo s průmyslem a obchodem. Zákon posunul nástroje územního plánování do polohy právních dokumentů, což by mělo respektu a vymahatelnosti prospět, ale vzalo mu kus prostoru pro kreativitu občanů, samospráv obcí i krajů i projektantů, územních plánovačů a urbanistů. Nepodařilo se do jeho ustanovení prosadit zvláštní nástroje pro řešení krajiny, ať jsme o to usilovali, což je v rozporu s jeho aspirací na zastřešující úlohu při usměrňování funkčního využití a prostorové uspořádání území celých správních území krajů a obcí, nejen jejich zastavěných území. Územní plánování a stavební řád vzali na vědomí potřebu posuzovat u územních plánů a záměrů vlivy na životní prostředí, ale namísto komplementárního doplňování jejich nástrojů se obě ministerstva někdy chovají při tvorbě zákonu o jejich uplatňování spíš jako rivalové, konkurenční. Územní plánování také ignoruje některé ekonomické souvislosti, které prostě nastaly s tím, že se vrátily tržní vztahy do společnosti. Vývoj v území je potom bohužel někdy určován mimo mechanismy územního plánování úplně jinými cestami, někdy poloilegálními, a tím, že jsme nezahrnuli do územního plánování ekonomické nástroje, že se neuplatňují třeba mapy cenové pozemků, že daň z nemovitosti je dodnes konstruována tak, že nemotivuje k využití zastavěného území brownfields a k ochraně území nezastavěného. A územní plán, jak jsem už říkal, nepředjímá, ale trapně dohání pořizování a schvalování změn, ke kterým dochází pod jinými impulzy, tak se bohužel takovýhle nástroj nemůže dočkat žádného velkého nového respektu. A tudíž ani vymahatelnosti. Praxe ukazuje, že možná vyhovuje ministerským právníkům, správnímu soudnictví, ale nikoli odborníkům a občanům. Ze strany Ministerstva pro místní rozvoj, Ministerstva průmyslu a obchodu, Ministerstva dopravy i Ministerstva zemědělství jsme svědky tlaků na omezení environmentálních zákonů nebo odmítání změn potřebných přizpůsobení starých předlistopadových zákonů novým podmínkám. To se týká například horního zákona, ekologického dohledu nad těžbou, surovinové politiky, seznamu nebezpečných látek dle dohody REACH, ale i chráněných profilů pro vodní nádrže, koridoru pro průplav Labe od Radunaj, možná, že jste v novinách zaznamenali, že se to znova dostává do zájmu aktuálního zájmu některých našich představitelů, obcházení požadavků zákona o EASA při přípravě některých dopravních koncepcí i investic. Podle mého názoru nesprávně samo Ministerstvo životního prostředí blokuje využití některých výsledků z vlastního programu vědy a výzkumu, použitelných například při vyčíslování ekologické újmy nebo při hodnocení služeb ekosystému. Navíc si nespomínám, nebo možná, že někdo z vás bych si vzpomněl, že by byl někdy
uplatněn zákon o ekologické újmě a byl sankcionován někdo, kdo se závažné ekologické újmy dopustil. Důsledkem mezirezortních tánic bylo mimo jiné i zrušení některých ustanovení ze zákona číslo 114/92 o ochraně přírody a krajiny, které stanovilo, že tento zákon je v záležitostech dotýkajících se ochrany přírody a krajiny normou vyšší než zákony ostatní, upravil velkoryse účast veřejnosti na správních řízeních nejen podle něj, ale i v následních řízeních podle stavebního zákona. Podobně v něm byla omezena péčí poslanců povinnost hodnocení krajinného rázu u záměrů podle části paragrafu 12 jen na nezastavěné území a tam, kde to nebylo provedeno, již ve vydané územně plánovací dokumentaci. Všechna tato ustanovení byla parlamentem rušena s odůvodněním, že jsou tato ustanovení uplatňována orgány ochrany přírody a krajiny někdy tak rigidně, že nelze nalézat kompromisní řešení naléhavých problémů v území a neřešitelné rozpory brání vydání územně plánovací dokumentace a schválení onoho opatření obecné povahy, které teprve činí územně plánovací dokumentaci závaznou pro management příslušného správního území a úřady v něm. V rozporu s veřejným zájmem tak někdy zůstávalo řešené správní území bez jakékoliv regulace platnou územně plánovací dokumentací a byly blokovány i ty záměry, které byly z hledisek ochrany přírody a krajiny přijatelné. Takže tato rigidita se obrátila proti sledovanému veřejnému zájmu. A nemuselo se to stát, kdyby existoval prostor pro hledání společně přijatelných řešení a nebyla zneužívána ustanovení zákona obsahující někdy nedefinované pojmy a virtuální reality. A jak je to s tím posuzováním vlivu na životní prostředí? Mnozí občané, mnohé environmentálně zaměřené nevládní organizace a dokonce i mnozí úředníci si neuvědomují, že na rozdíl od stavebního zákona a jeho produktů, územních plánů a rozhodnutí či stavebních povolení, nejsou produkty posouzení, tedy dokumentace EIA a vyhodnocení SEA, sami o sobě právně závazné. Závazné je až stanovisko či vyjádření příslušného orgánu, tedy MŽP nebo krajského úřadu, a jim stanovené podmínky souhlasu nebo nesouhlas, které se o takové dokumenty mohou zcela, z části, ale také nemusí opřít. Jde tedy o expertní soudy a podklady pro další správní řízení, za jejich uplatnění a důsledky odpovídá až volený orgán schvalující územní plánovací dokumentaci nebo správní orgán vydávající územní rozhodnutí či stavební povolení, ve kterých je měli využít. Odpovědnost hotovitele dokumentací či posudků EIA, vyhodnocení se je tak spíš záležitostí stavovské a odborné cti, morálky, odpovědnosti vůči občanské komunitě, jejíž problémy řeší. A o to důležitější je aktivní účast veřejnosti. Lze se totiž úspěšně domáhat u soudu, že plán nebo záměr měl být posouzen z hlediska vlivu na životní prostředí, pokud nebyl a měl být, ale obtížně lze soudně napadnout obsah takového posouzení, pokud se zhotoviteli neprokáže zjevné ignorování zákonů nebo příslušnému úřadu porušení procesních pravidel pro posouzení veřejné projednání a využití výsledků. Bohaté zkušenosti s takovými fauly zde má jiný z panelistů, doktor Petr Kužvar, takže o nich pojedná zase ceněji a já mu nebudu konkurovat. Společně jsme ale zažili a snažili se řešit několik, podle našeho názoru, páni poslanci úmyslně udělaných děr v zákonech o posuzování vlivu na životní prostředí. Vzpomenu například dodnes nedokončenou kontroverzní stavbu městského okruhu v úseku od křižovatky Malovánka v Praze 6 až po vyústění tunelu Blanka, že jo, u Vltavy naproti Troji. Tam formulace v zákonu a jeho přílohách umožnila vyhnout se posouzení EIA, ačkoliv jde o komunikaci se zátěží okolí několikanásobně překračující obdobné komunikace mimo zastavěná území sídel, která se podle téhož zákona posuzovat už tehdy museli. Nemusím také asi v tomto fóru zdůrazňovat, že i výsledky expertního posouzení lze zmanipulovat ve prospěch záměru a usvědčí je většinou až realizace a měření skutečných vlivů, například hluku či emisí z dopravy a nutnost doplňujících stavby časově prodlužujících a zdražujících. Říká se, že cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly. Původní hluboké a správné přesvědčení autorů a prosazovatelů o potřebnosti přijetí zákonu o životním prostředí a o posuzování vlivu na životní prostředí
bylo opřeno o věcný, reálný obsah problémů, které tehdy provázely prosazování změn v území v podobě umisťování či rekonstrukcí staveb nebo změn využití pozemků a tehdejší úřady a zákony je neuměly řešit. Nemůžu ale zastírat, že jsme ve svém idealismu tehdy na začátku 90. let podcenili to, že s těmito předpisy nebudou pracovat pořád jenom lidé stejně idealističtí založení. I pod vlivem výměn personálu, bych řekl, nebo politického vedení státu a ústředních orgánů státní správy a postupně i samosprávy, se bohužel někdy původní smysl vytrácí a neplní. Vytrácí se z něj i zdravý selský rozum, což diskredituje v očích veřejnosti i zasvěcených samotnou tuto odbornou disciplínu, úřady i jejich věrohodnost a pro mnohé investory se v tomto pojetí na místo pomoci stává zdržující a záměr zdražující záležitosti bez reálné hodnoty pro výslednou kvalitu projektu i realizace. Do nové legislativy byly zavedeny některé nové pojmy, aniž byl jejich obsah řádně definován, a které dovolují různé i své volné výklady. Některé předpisy se vzájemně navíc potírají, ať všechny deklarují, že chrání veřejné zájmy. Ani to nepřispívá k autoritě zákona. A zejména tam, kde se toleruje na místo skutečného posuzování důsledků, jen opisování celých odstavců, či stran z původní dokumentace pod nadpisy předepsané osnovou z přílohy zákona, tam lze těžko očekávat nějaký reálný přínos ke kvalitě. Věrohodnosti celého komplexu posuzování vlivu na životní prostředí neprospívají ani případy, kdy na místo hledání pozitivních řešení se úřad zakope na své pozici i při zjevné neadekvátnosti či nereálnosti požadavků na vybavení dokumentace, neodpovídající povaze a měřítku, jak činí odbor posuzování vlivu na MŽP po léta při vyjádřeních se k některým rozvojovým koncepcím nebo zásadám územního rozvoje krajů při měřících 1:50 až 1:100 000, například u požadavků právě na hodnocení závodu zemědělského půdního fondu. Takovým vyjádřením nelze mít respekt a vymahatelnost by byla kontraproduktivní. Je smutné, že tento problém trvá po mém odchodu z MŽP a s výměnou úředníků odboru už léta a ministerstvo pro místní rozvoj a životního prostředí jej dosud nedokázali vzájemným jednáním odstranit. Často to totiž není v liteře zákona, ale v lidech, kteří s ním pracují. I předpisy jen nástroj. Je jako muž koušíkovného řemeslníka, s ním jde udělat zázraky, v ruce blba je to vražedný nástroj. Čímž ovšem nechci říci, že tyto nástroje nelze rovněž zdokonalovat, poučit se z chyb ověřených praxí. Jenže my to neděláme, aspoň ne ve veřejném a dlouhodobém zájmu, a tak jsou ataky na zákony většinou vedeny motivacemi odjinu od lobbystů dílčích zájmových skupin, a to je podle mého špatně. Děkuji za pozornost. Děkuji Martinovi za jeho příspěvek a prosím teď paní doktorku Jelínkovou. Ano, já mi se podařilo to, ano. Tak já jsem si pár tezí připravila jako text. V podstatě myslím, že se dobře doplňujeme po příspěvku z oblasti tvorby práva a příspěvku, řekla bych, občansko-prakticko-vědeckém. Já budu také příspěvek praktický, byť samozřejmě obráží trochu jiné zkušenosti. Budu hovořit o aplikaci práva, především ochrany přírody a krajiny, a z hlediska zkušeností České inspekce životního prostředí ta situace není dobrá. Takže podle mě ta platná právní úprava ochrany přírody a krajiny, proč jsem si vybrala zrovna ji, právě v oblasti ochrany přírody a krajiny, má Česká inspekce životního prostředí dozorové oprávnění nejenom vůči fyzickým a právnickým osobám, ale i vůči orgánům veřejné správy vyjma ústředních, čili jak orgány aplikují to právo, jak ho uvádějí v život.
Já si tedy myslím, že zákon o ochraně přírody a krajiny, ostatně jeden z nejstarších environmentálních zákonů, je poměrně kvalitní, že umožňuje hájit veřejný zájem přírody a krajiny, a jako zásadní problém vidím používání toho práva, aplikaci orgány veřejné správy, zejména orgány obcí a krajů. Já vím, že je tady jedna pracovnice, minimálně jedna, právě orgán ochrany přírody povolujícího ty různé činnosti, v nejširším slova smyslu povolujícího, takže to nevidím jako urážku, naopak, ti to nesou břemeno největší, a pokud aplikují to právo správně, tak jim všechna čest. Což já jsem i navrhovala, aby třeba mezi panelisty byl pracovník skutečně orgánu ochrany přírody povolujícího, protože by nejlépe mohl o obtížnosti své situace promluvit. Tady ta moje teze, napsaná kurzívou, o snahách o erozi ekologického zákonodárství, záměrně jsem si dovolila být méně exaktní než pan ředitel legislativního odboru, tak jsem přímo legislativec a navíc mám i nějaké občanské názory a pan doktor určitě po mé levici ještě daleko přitvrdí. Vadný výkon státní správy v ochraně přírody a krajiny, tedy při vydávání nejrůznějších povolení, souhlasů, závazných stanovisek, ať se ty akty, které jsou potřeba k legálnímu provedení činnosti dotýkající se přírody a krajiny, jmenují jakkoliv. Inspekce je orgán dozorový a nepovoluje, tato povolení, souhlasy, závazná stanoviska vydávají nejčastěji orgány obcí a krajů, vážně chráněných územních správy, Národní parku Chakao a tak dále. To těžiště kompetencí v obecné ochraně přírody a krajiny je na těch takzvaných trojkových obcích, obecních úřadech obcí s rozšířenou působností. Veřejnost se asi nejvíc setkává se správou dřevin rostoucích mimo les, s povolováním kácení dřevin, což je teda kompetence přímo těch jedničkových obecních úřadů. A já sama jsem tady byla před asi rokem a půl na semináři věnovaném speciálně ochraně dřevin rostoucích mimo les, což je vždycky téma atraktivní a je to naprosto logické, protože to je prostě nejfrekventovanější agenda, lidi to vidí kolem sebe, nejvíce o to zajímají. Říkám tedy, že z hlediska zkušeností inspekce dobré právo ochrany přírody, nebo relativně dobré, je bohužel dosti špatně uváděno v život. Orgány veřejné správy, které ho v ten život uvádět mají. Proč si to troufám říkat, jaké jsou zdroje informací České inspekce životního prostředí? Už jsem zmínila, že jenom v této oblasti životního prostředí, jenom podle zákona o ochraně přírody a krajiny, ne třeba podle zákona vodního o odpadech a tak dále, má inspekce dozorové oprávnění i právě vůči orgánům veřejné správy. Takže chodíme samozřejmě na kontroly, kde sledujeme za nějaké delší časové období, jak to právo, které mají aplikovat, jak ho dodržují. No a pak samozřejmě řešíme řadu konkrétních podnětů veřejnosti a takto se s tím seznamujeme také. Jaké jsou příčiny vadného výkonu státní správy v ochraně přírody a krajiny z mého úhlu pohledu? Tak jednak určitě nedostatečnost lidských zdrojů, nedostatečná odbornost, věcná, právní, přetíženost jinými úkoly. A zvlášť samozřejmě na těch obecních úřadech, nejnižších jako orgánech ochrany přírody, které mají tu důležitou agendu povolování kácení dřevin, tak sami to víte, když slyší, že jsou orgán ochrany přírody, tak na to někdy valí oči, na to, že aby znali správní řád a něco takhle složitého. Takže řekněme, to je spíš jaksi z neznalosti, nikoli ze zlé vůle.
Další příčinou jsou, a to i na úřadech vyšších stupňů, no právě tam, které by to jaksi po té stránce čistě odborné zvládly, mimoprávní vlivy na výkon státní správy. O tom by právě asi nejlépe mohl hovořit nějaký úředník trojkové obce krajského úřadu. A inspekce takové příběhy slýchá, když třeba nějaký pracovník z takového orgánu pak přijde k nám, protože třeba odmítl povolit, odsouhlasit něco, co po něm bylo požadováno. Z hlediska právně odborného je to ten takzvaný spojitý model veřejné správy, neboli v současné době před rozšířeným senátem Nejvyššího správního soudu znovu nadnesená otázka, zda je vůbec právně možné, zda to není takzvaná systémová podjatost, aby orgán obce či kraje rozhodoval v řízení, kde je účastníkem, často přímo tím hlavním účastníkem, tím žadatelem, sama obec nebo kraj. Tady všichni chápeme, a nemusíme být super právního vzdělání, že rozhoduje-li orgán obce kraje o žádosti vlastní obce kraje, tak asi je porušena ta zásada, že nikdo nemá být soudcem ve své vlastní při. Bohužel na tom zatím, nebo takhle to prostě v naší veřejné správě běží a zda bude mít rozšířený senát Nejvyššího správního soudu odvahu do toho říznout a říct, že je tady ta systémová podjatost, že prostě nemůže orgán vlastní obce kraje rozhodovat v řízení, kde je účastníkem obec nebo kraj, to nevím. Samozřejmě ovšem ty mimoprávní vlivy, jak to decentně nazývám, někdo by řekl korupční, lobistické, jsou i na úředníky čisté státní správy, včetně České inspekce životního prostředí, včetně třeba zvlášť v současné době, to klidně řeknu. Takže není to jenom problém těch úředníků, orgánů územně samosprávných celků, obcí a krajů. Příčin je pochopitelně víc, ale naznačila jsem některé. Co může Česká inspekce životního prostředí de jure udělat, když při své dozorové činnosti zjistí, že jiný orgán veřejné správy nedodržuje ustanovení právních předpisů a rozhodnutí týkajících se ochrany přírody a krajiny. Moc toho nemůže, co běžně děláme, tak poučíme pro příště, pokud skutečně ty chyby, ty vady byly z neznalosti, tak to může na nějakou dobu zapůsobit, než se třeba zase vymění to osazenstvo. Můžeme třeba vyžadovat, pokud chceme trošku je přimět k tomu, aby se věci více zabývaly, písemnou zprávu o odstranění zjištěných nedostatků. Můžeme dát podnět nadřízenému správnímu orgánu, protože inspekce není nadřízený přímý vůči orgánům obcí, krajů a tak dále. Čili když kontrolujeme obecní úřady všech tří stupňů, to je ta zkratka, pokud někdo teda není v té úředničině, tak znalý obupou ORP, čili obecní úřad, z pověření prvního stupně, pověřený obecní úřad a obecní úřad obce s rozšířenou působností. Čili jim je nadřízený krajský úřad, takže dáváme podněty zesílení dozoru, metodického vedení. Můžeme dát také podnět ministerstvu životního prostředí k výkonu vrchního státního dozoru, což teď budeme dělat v kauze Národního parku Šumava. Nevešlo se mi to na jeden obrázek, takže pokračuju dál. Pokud jde třeba o ten chronicky vadný výkon správy dřevin rostoucích mimo les, povolování kácení dřevin, tak můžeme dát krajskému úřadu návrh na odnětí výkonu státní správy v přenesené působnosti, ale nepamatuju si, že by někdy tomu krajský úřad vyhověl, nebo ne, nepamatuju si, prostě nevyhověl. No a v nejkrajnějším případě dáváme trestní oznámení.
Jednak jsou lidé, kteří říkají, že to je neslušné, když jeden úřad dává trestní oznámení na jiný úřad, to já si samozřejmě nemyslím. Neslušné je nedodržovat právo a nechránit veřejný zájem. Samozřejmě ale ta trestní oznámení jsou prostředek krajní. Je pochopitelné a správné, že trestní právo, trestní zákoník nedopadá na ten běžný nekvalitní výkon veřejné správy. Trestní represe je až to poslední řešení. Trestní zákoník, který v podstatě neobsahuje skutkové podstaty trestních činů, které by dopadaly na ten běžný vadný výkon veřejné správy, k tomu, aby byl spáchán trestný čin zneužití pravomoci úřední osoby, což je úmyslné, nebo maření úkolu úřední osoby z nedbalosti, dříve možná to znáte pod názvem zneužití pravomoci veřejného činitele a maření úkolu veřejného činitele z nedbalosti, tak se tomu říkalo ve starém trestním zákoně, tak k tomu, aby byly naplněny znaky skutkové podstaty trestného činu, nestačí ten vlastní vadný výkon, ta prokázaná nezákonnost, ale musí být prokázána řada dalších znaků, třeba teda úmysl obohatit sebe nebo jiného, či zmaření nějakého důležitého společenského úkolu. To je jeden z důvodů, proč ta naše opravdu v krajních případech podávaná trestní oznámení jsou odkládána. Druhý důvod je samozřejmě chronický nezájem orgánů činných v trestním řízení vůbec o tu ekologickou kriminalitu jako takovou. Mám tady ale s sebou jeden případ, který mě jaksi příjemně překvapil, ne, že bych někomu přála trestní stíhání. Dva zajímavé výstupy. Šlo o výstavbu fotovoltaické elektrárny kdesi a tam teda jednak je vynikající zpráva zástupkyně veřejného ochránce práv poukazující na nezákonnosti v postupu orgánů ochrany přírody dvou stupňů, tedy té trojkové obce i krajského úřadu a stavebního úřadu. A teď, když mluvím zrovna o té trestní linii, tam k tomu se ještě vrátím, co v tomto případě ombudsman říká, tak tam jsme právě v téhleté kauze podali trestní oznámení v souvislosti, samozřejmě jsme neoznačili konkrétní osoby z toho stavebního úřadu či odboru životního prostředí, ale podali jsme trestní oznámení pro jaksi podezření ze spáchání těchto trestných činů krajně vadného výkonu veřejné správy a ku podivu to policejní orgán neodložil, vyrozuměl nás, že byly obviněny dvě úřednice stavebního úřadu a byl podán podnět na okresní státní zastupitelství k podání obžaloby na obě jmenované pro spáchání trestného činu zneužívání pravomoci úřední osoby. Takže i k tomu může v krajním případě dojít. Přesto ty možnosti, jak reagovat na zjišťovaný vadný výkon veřejné správy, jsou omezené, respektive ty koncovky. Protože když můžete dát jenom k něčemu podnět jinému orgánu, ať už krajskému úřadu na obecní úřad, nebo dát trestní oznámení orgánu či trestní řízení, tak už to potom není jaksi ve vašich rukou, tím prostě končíte. V konkrétním případě zjistili inspekce při své dozorové činnosti nějaké pravomocné rozhodnutí, závazné stanovisko. Jsou tady jistě právní lajci, takže právním nelajkům se omlouvám, že to není úplně přesné. Tak dáváme stejně, jako to může udělat kterýkoliv občan, podnět k přezkumu nezákonného pravomocného rozhodnutí, závazného stanoviska a tak dále. To je vlastně, by měla být náprava po té linii správních úřadů.
Tady problémem těch podnětů k přezkumu nezákonných, pravděpodobně nezákonných pravomocných rozhodnutí jsou mimo jiné poměrně krátké lhůty. Po uplynutí 12, řekněme maximálně 15 měsíců, to je taková jedna otázka ve správním řádu, od právní moci toho nezákonného rozhodnutí už ho prostě zrušit nelze, i kdyby ta nezákonnost volala do nebe. Navíc, když třeba inspekce dá podnět krajskému úřadu na zcela zjevně nezákonné, tedy zůstane u toho povolení ke kácení, vydaného obecním úřadem, tak leckdy ten krajský úřad vůbec se tím nezabývá. To je právně snadno vysvětlitelné. Právně se rozlišují řízení na žádost a z moci úřední. Když úřadu dojde žádost o stavební povolení, povolení vykázení dřevy, tak prostě tím je zahájeno správní řízení a úřad se musí zabývat, musí úřadovat, i kdyby nechtěl. Zatímco tadyhle to přezkumné řízení je takzvaně z moci úřední, čili když podáte pouhý podnět, tak nemusí, nebo řekne si ten orgán správní, že tím řízení zahájeno není a jestli zahájeno nebo ne, že je na něm. Samozřejmě, že to není pravda, že pokud jsou důvody pro zahájení řízení z moci úřední a příslušný orgán ho nezahájí, tak je nezákonně nečinný, čímž lze pak ten problém vytáhnout, když třeba krajský úřad se nezabývá podnětem inspekce přezkumu nezákonného rozhodnutí obecního úřadu, tak můžeme ještě dát podnět na ochranu před nečinnosti a vůči opatření proti nečinnosti na nadřízený orgán toho krajského úřadu, tedy na Ministerstvo životního prostředí. Tak to je jedna možnost nápravy nezákonných pravomocných rozhodnutí. Tyhle ty podněty k přezkumu podle správního řádu poměrně slabá možnost. Druhou možnost má jí v rukou účastníci řízení, třeba občanská sdružení, podání správní žaloby. Důležitým nástrojem, který má inspekce v rukou, aby některým nezákonnostem v oblasti přírody zabránila, je slavný paragraf 66 zákona o ochraně přírody a krajiny, omezení nebo zákaz činnosti. Já ho nazývám nástrojem bezprostřední prevence nedovolených změn chráněných částí přírody, protože když se řekne prevence, tak se třeba tím může myslet výchova, vzdělání a tak dále. Ta bezprostřední prevence, aby něco, co skutečně bezprostředně hrozí, nebo už začalo probíhat, aby to bylo zastaveno. Řekla jsem, že paragraf 66 je slavný nástroj, slavné ustanovení, oblíbené přáteli přírody a krajiny a neoblíbené těmi, kdo prosazují nějaké své zájmy na úkor ochrany přírody a krajiny. Přes paragraf 66 inspekce, ano, je to hlavně inspekce, kdo ho používá, zabránila realizaci některých nezákonných činností, třeba já nevím, právě výstavbě větrné elektrárny, která nezákonně získala stavební povolení, přestože se léta vědělo, že tam jsou zvláště chráněné druhy živočichů a že bez povolení výjimky orgánem ochrany přírody ze zákazu rušit, ničit a tak dále, zvláště chráněné živočichy jejich biotopy, že takové stavební povolení nelze vydat. No ale stavební úřad si ho klidně nezákonně vydá. Tak v takové situaci paragraf 66, kterým inspekce zakázala už vlastně počínající nějaké terénní úpravy, je aplikace naprosto použití tohle ustanovení naprosto správné právně. Dosavadní judikatura správních soudů k možnostem použití paragrafu 66 je vynikající právě proto, že jde jaksi na ten materiální smysl. Kdyby se to vykládalo tak, že inspekce může nebo orgán ochrany přírody, není to jen inspekce, kterou může používat, zakázat pouze činnost,
nedovolenou, tak to by pomalu mohly opravdu cvičené opice, protože ověřit si skutečnost, zda ta činnost má všechna potřebná povolení úřadu, tak to není tak složité, navíc tam by ta nezákonnost i měla být zjevná. Ale judikatura to skutečně vykládá tak, že lze zakázat i činnost povolenou, která povolena ovšem být neměla, čili nezákonně povolenou. Zmiňovala jsem například použití, musím se asi zarazit, asi mluvím moc dlouho, v případě, že stavební povolení, které by mělo být vydáno až jako poslední z potřebných rozhodnutí, bylo zcela úmyslně vydáno nezákonně při absenci třeba té výjimky pro zvláště chráněné živočichy orgánem ochrany přírody. Proto i, jakkoliv jinak já o návrzích na změny právní úpravy mluvit nebudu, na to je tady pan ředitel legislativního odboru, tak o té své 660, nebo naší 660 se zmínit chci. V rámci změněného ekoauditu padly návrhy na okleštění paragrafu 66 velmi radikálním způsobem, aby nebylo možné zakázat činnost povolenou v podstatě jakýmkoliv rozhodnutím. Takže stavební povolení, třeba nezákonně vydané, to, že byly úplně obejty orgány ochrany přírody, že nemohli posoudit, dál se povolit zásah do biotopu, zvláště chráněných živočichů a podobně, to by po této úpravě nevadilo. Naše ministerstvo životního prostředí chce nabídnout, můžu-li to takhle říct, omezení použití paragrafu 66 méně závažné pro zájmy ochrany přírody a krajiny, z mého úhlu pohledu ale stále nevhodné, aby paragraf 66, tedy omezení nebo zákaz činnosti, nebylo možné použít v případě, že už v té věci rozhodovaly orgány ochrany přírody. Řekněme zhruba tak. Ono v praxi jde především, no by šlo především o ty případy pravomocně povolených kácení, kdy je důvodné podezření na nezákonnost toho pravomocného povolení. Já už někdy se skoro stydím o dřevinách mluvit, protože slýchávám takové mýty, jako že jsme dřevinářská inspekce a že to přeháníme, ale pak si zase uvědomím, že se nestydím vůbec, že si myslím, že děláme dobrou práci a to, co od nás ta veřejnost čeká. A takové kauzy jako Poruba, kde soudy obou stupňů, tedy Krajský soud v Ostravě a Nejvyšší správní soud, zrušili ta pravomocná povolení ke kácení na Porubské aleje, se zdrcující kritikou postupu povolujících orgánů ochrany přírody obou stupňů, to znamená magistrátu města Ostravy a Krajského úřadu Moravskoslezského kraje, tak kdyby bývalá inspekce to kácení v té době pravomocně povolené nepozastavila, tak to, že později, samozřejmě soudům to trvá, že později soudy shledaly taková povolení jako nezákonná, na co by to materiálně bylo. Proto já považuji za nežádoucí toto omezení použití paragrafu 66. Nicméně chápu, že je-li to nutné, tak samozřejmě lepší nabídnout nějaký malý ústupek, nechat si ukousnout prst, než celou paži. Ještě maličká poznámka k dalším důsledkům vadného výkonu státní správy v ochraně přírody. Inspekce si většina lidí spojuje s pokutami. A i ta účinnost sankcí pokut, které samozřejmě nejsou samoučelné a měly by jaksi vychovávat a bránit tomu té nezákonnosti porušování práva do budoucna, protože mají tu odrazující roli, tak právě tyto chyby výkonu veřejné moci snižují účinnost sankcí, protože judikatura vcelku logicky, já to chápu, že je to z teoretického pohledu správné,
judikovala v různých podobách zhruba tu tezi, že na občana nelze zásadně přenášet důsledky vadného výkonu veřejné moci. To má svoji logiku. Měly by to být především ty orgány veřejné správy, ať už orgány ochrany přírody, stavební úřady, vodoprávní úřady, které budou dbát na dodržování zákona a těch veřejných zájmů. Ovšem realita je taková, že mnohdy ne z neznalosti, ale prostě v důsledku těch různých mimoprávních vlivů jich nedbají. No, ale to se asi soudu obtížně rozlišuje, takže když na jednání toho investora, zhotovitele díla a tak dále má určitý vliv chybný výkon veřejné správy, tak se přiznává nějaká míra dobré víry, někdy dokonce taková, že je úplně deliktní odpovědnost vyloučena. Čili inspekce nemůže potom pokutovat a v jiných případech ty pokuty se v důsledku toho velmi snižují. A teď jak to rozlišíte, že opravdu ten adresát výkonu veřejné moci veřejné správy, on opravdu byl v dobré víře a netušil, že takhle to být povoleno nemělo. Častěji je to asi jinak. No a to už skoro předávám slovo. Já asi nejsem, tedy určitě nejsem v tomto typický úředník, protože jsem i školitel a na seminářích se setkávám s pracovníky třeba těch různých povolujících orgánů ochrany přírody a bohužel se setkám s tím, že veřejnost, občanská sdružení vnímají někdy jako obtížný hmyz, nikoli jako partnery při ochraně přírody a krajiny, životního prostředí, veřejného zájmu. Nechci tím pochopitelně urážet ty dobré úředníky. Říkám tomu demokratický deficit. A z mého úhlu pohledu účast veřejnosti v ochraně životního prostředí, na ochraně přírody a krajiny je velmi důležitá. Je to jistá pojistka vzhledem k tomu chronicky vadnému výkonu veřejné správy. Proto současný legislativní návrh zásadní redukce účasti veřejnosti, především prostřednictvím občanských sdružení, na ochraně přírody a krajiny, respektive šíření na ochraně životního prostředí, vnímám jako velmi špatný. V důvodové zprávě k tomuhletomu návrhu novely stavebního zákona a řady dalších zákonů, včetně zákona o ochraně přírody a krajiny, se mimo jiné četla větu, že ochrana životního prostředí je dostatečně zajišťována prostřednictvím dotčených orgánů, tak proč nějaká veřejnost a nějaká občanská sdružení. Já to vnímám jako výsměch a jako něco velmi rizikového. Tak a ještě jenom, zatímco bude mluvit pak už pan doktor, tak tady můžu poslat ten zmiňovaný případ, kdy byla povolena stavba fotovoltaické elektrárny, přestože vůbec neproběhly ty procesy podle zákona o ochraně přírody a krajiny, nebyl posouzen vliv na naturové území, krajinný ráz, zvláště chráněné živočichy. A v té závěrečné zprávě zástupkyně veřejného ochránce práv je několik velmi důležitých tezí typu není možné svalovat pochybení na jednotlivého neskušeného úředníka. Ano, i takhle se ten stavební úřad a orgány ochrany přírody obou stupňů, to znamená trojková obec a krajský úřad, který povoloval výjimku na ty zvláště chráněné živočichy, i takhle se hájili, že to byl neskušený úředník. Tak samozřejmě tam se píše, že na každém úřadě by měl být přeci systém kontroly a je to akt úřadu a ne pochybení nějakého jednoho, co tam včera nastoupil. A dále, že z každého pochybení by měla být vyvozována potřebná opatření, jak pracovně právní, tak především k nápravě. A pak je tady hezká pasáž o tom, že to, co krajský úřad napsal do povolení výjimky na ty zvláště chráněné živočichy, že výstavba fotovoltaické elektrárny je veřejný zájem výrazně převažující nad těmi zvláště chráněnými druhy,
tak že to je podle ombudsmana zájem v daném případě soukromí a tak dále a tak dále. No a ještě pošlu několik ukázek z té agendy orgánů ochrany přírody nejnižších stupňů povolování kácení dřevin. Můj archiv kuriozit je velmi bohatý. Ono to říkám, jakoby si s tou nadsázkou leto pláči, protože nás to ochuzuje o stromy, které tady mohly zůstat. Takže například, jsou to vady, věcné vady, právní, důvod povolení kácení, nevhodnost plodů stromů k uskladnění, citace správního řádu, který už, já nevím, 6 let není účinný, nebo 5 let, a další chyby, nebo a tady šlo třeba o rozsáhlé kácení podél silnice, tak zúřadováno, to je omlouvám se, oficiální služební desky, povoluje kácení dle předložené projektové dokumentace, včetně náhradní výsadby a nic dalšího. Takže pošlu tyto ukázky, jenom prosím, omlouvám se za to, že jsou to takové třeba i ofoceno služební desky, nejsou moc dobře čitelné a omlouvám se, jestli jsem byla příliš zdlouhavá. Já bych především poděkoval paní doktorce Jelínkové a řekl bych, že si můžeme připomenout výrok Pravda nás osvobodí. A teďko prosím pane doktore Kužba. Já nevím, mám mluvit do mikrofonu, možná, že to zvládnu i normálně hlasem, já nevím, nebo ono se to nahrává, ne, nenahrává. Takže takhle, já bych navázal plynule tady na paní doktorku, která mě příjemně překvapila svým vystoupením. Samozřejmě pan kolega Říha, tam jsem něco takového čekal, že jo, tady jsem potěšen teda tím, že ty naše stanoviska nejsou tak tedy odlišná. Chtěl jsem říct jednu věc tomu ombudsmanovi, kterému tady bude putovat ta věc té fotovoltaiky. V roce 92 byla zrušena prokuratura, že jo? Byl zrušen všeobecný dozor prokuratury nad zákonností a od té doby vlastně nevzniklo nic, co by tomu odpovídalo, co by bylo nějakou obdobou. Čili ten ombudsman tady je do jisté míry vedle, já nevím, nejvyššího kontrolního úřadu, je jedním z mála kontrolních orgánů nebo kontrolních struktur, které nějaký dozor, nějaký dohled vykonávají. Je díky tomu, že tedy zákon o ombudsmanovi je výsledkem určitého kompromisu, někdy z roku 99 tuším, je ten zákon, kompromisu, tak ten ombudsman nemá prakticky žádné účinné nástroje nějakého konání, nějakého sankcionování, nějakého prostě odstraňování těch věcí, které byly objeveny, pochybení, které byly objeveny. Nicméně, a tady na tom to budete vidět taky asi, když se do něčeho pustí, tak zpravidla ty analýzy jsou velmi kvalitní a velmi zdrcující. Takové to konstatování, že v dané věci selhaly úplně všechny orgány naprosto katastrofálním způsobem, tam není výjimkou. Jo? Opravdu, jako, samozřejmě, kdyby si zatím musel stát a používat teda nějakých účinného aparátu k nějaké represi, tak by byl asi daleko opatrnější. Nicméně tohle je prostě, to si zapamatujte, když je nějaký problém, tak dostat do hry ombudsmana nebývá špatné, protože když nic jiného, tak jeho závěrečné konstatování může být použito argumentačně třeba v jiných rozhodovacích procesech o téže věci, že jo, u správního soudu nebo podobně. Takže ombudsman není to tedy marná instituce, bohužel teda by měla mít víc reálných pravomocí vstupovat do těch věcí a řešit nebo pronásledovat ta pochybení, která zjistí. No, čili v roce 92 byl odstraněn všeobecný dozor prokuratury, mnoha lidem se ulevilo, že jo, pak se zhaslo a začalo se s privatizací, takže to je jeden takový pilíř.
negativní, toho negativního systému, který tady máme. Tím dalším pilířem je vlastně už 11 let fungující takzvaná reforma veřejné správy, která zrušila okresní úřady, které byly odpovědny vládě, nikoli nějakému místní nějaké reprezentaci politické, a všechno se přesunulo, téměř všechno se přesunulo na kraje a na obce, čili vznikl ten systém, tak jak o tom tady paní doktorka mluvila, že obec nebo kraj je sice samosprávný subjekt, který má svůj majetek, rozděluje svý peníze, hospodaří se svými penězma, a vedle toho je na něj přenesen výkon státní správy. Čili úředníci na stejné chodbě rozhodují o právech a povinnostech všech možných subjektů, včetně samotného toho kraje či obce, a na stejné chodbě sedí úředníci, kteří rozhodují o hospodaření toho samosprávného subjektu a zajišťují chod těch samosprávných orgánů, rada, zastupitelstvo a tak dále. Takže tohle je samozřejmě systém, který se tragickým způsobem neosvědčil, stejně jako se tragickým způsobem neosvědčil úprk před právníky na začátku 90. let nebo v průběhu 90. let. Čili tam došlo k tomu, že se velice rychle propojily určité elity, ani bych neřekl, možná oligarchie. Čili když dneska přijde developer, tak samozřejmě jde na ten samosprávný celek, kterého se jeho záměr týká, jehož území se ten záměr týká, a zjistí si, kdo tam je opravdu mocný, že kdo tam vede tu, kdo má v ruce reálnou moc, která skupina, no a s tou se nějak dohodne. No a ta skupina pak pochyne svým úředníkům, aby věc uchodnili. Samozřejmě ta dohoda, že jo, je taková vágní, nikdo u toho pořádně nebyl, neví se, jenom se tuší. Ale už jsou i zlepčováky toho typu, že se tohleto legalizuje. Například na jižním městě se má stavět obrovský komplex. Radim Paser zastavil Michly šílenýma barákama pro byrokraty a biznismeny a nemá už kam dál expandovat tak velké rozptily. A rozhodl se, že prostě sjedná s městskou částí smlouvu o tom, že bude městskou část sponzorovat přesně určenýma milionama, když se prosadí změna územního plánu, která je jeho záměru příznivá, tak dostanou nasypáno. Pak když se získá teda pravomocné územní rozhodnutí, tak zase dostanou nasypáno. A krása je, že je to naprosto legální. On je úplně z obliga, on přece nikoho nekorumpuje. No a ta samospráva si to nějak musí zodpovědět, že teda obchoduje s nějakým developerem a nezastává se zájmu svých občanů. Že jo? Čili tyhle věci přerostly až v takovéhle absurdity. A není to jediný případ, těch případů už je víc, myslím na Praze 6, že něco taky bylo. Prostě tyhle ty pokusy jsou. No, čili úředníci vykonávající státní správu, přenesenou působnost, sice by měli být jakoby odděleni nějakou neviditelnou stěnou od výkonu teda té samosprávné, samostatné působnosti, mají na to zákon, který říká, co smějí a co nesmějí, a neměli by být přímo ovlivňováni těmi představiteli samosprávy. Nicméně samozřejmě tito představitelé samosprávy je konec konců zaměstnávají, přijímají do práce, vyhazují z práce, stanovují jim plat a v podstatě jim stanovují agendu, protože když se překope úřad, tak jim prostě rozdají tu úřední agendu znova a jinak třeba, čili v podstatě mají v hrsti, je to jejich placené služebnictvo. Tak toto zpravidla na větších obcích, na malých okresech, na krajích chodí. Čili nedělejme si iluze, orgány, dotčené orgány státní správy, včetně těch orgánů ochrany přírody a krajiny, velice často selhávají, a to selhávání je velice málo kdy způsobeno tím, že by tam byl ještě ne dost kvalifikovaný pracovník, který holt udělal volovinu. To by ho okamžitě pardonoval, protože že jo, člověk je tvor chybující. Ale tohle je prostě systémová záležitost a ty chyby nebo to, ta selhání vycházejí zpravidla z tohoto zdroje.
No pak je tady ten služební zákon, což je nesmírná legrace, protože od roku 2002 platí zákon o úřednících územních samosprávných celků, tam je aspoň teda proklamováno, co by ty úředníci neměli a co by teda měli dodržovat, ale obdobný zákon pro státní úředníky, přímo zaměstnané státem, sice byl přijat, ale jeho účinnost se stále odkládala a nyní snad je, nevím, jak je to daleko, ale je tam nápad ho úplně zrušit, protože už v podstatě, jo, a začít třeba znova. Samozřejmě, že to není náhoda, protože služební zákon měl určit určitou míru jistoty státních úředníků a určitou míru jejich odolnosti vůči nejrůznějším vlivům. Určitou šanci na nějaký kariérní postup a na nějakou jistotu tedy toho zaměstnání nebo výkonu té agendy, tak, aby tam nedocházelo ke změnám, kdykoliv přijde nějaký nový strejc jako ministr a přivede si tam furt potřebných samozřejmě kamarádů. Takže tohleto pochopitelně ten služební zákon by tady vadil. Vadil by tady tak, že by prostě ty obchody a ta personální obměna která účelová nemohly probíhat pružně a podle toho, jak si to vždycky ta mocenská věrtuška zrovna přeje. Takže vedle teda nedostatku celkové kontroly ve společnosti, ať už jde o kontrolu vynakládání veřejných prostředků, což je jeden zdroj moci, že jo? Ten, kdo sedí na veřejných prostředcích, zpravidla je na začátku určité mafie, která z těch prostředků určitým způsobem tedy profituje. Vedle toho tedy to selhání, vzhledem k tomu, že úředníci jsou zaměstnanci samosprávného celku, který je zpravidla na jejich rozhodování nějak zainteresován, nebo je na tom mafiánsky zainteresováno aspoň to vedení toho, to reálné vedení toho samosprávného celku, obce, města, kraje. No a neexistence definitivy služebního zákona, jasných pravidel hry pro takovou tu profesionální byrokracii, která by měla fungovat tedy objektivně, že jo, měla by fungovat tedy způsobem, který by znamenal určitou fair play při rozhodování o veřejných věcech. Toto tady prostě není a bylo učiněno vše pro to, aby takové prostředí tady nebylo. Samozřejmě, že dřív existovaly 10 let vlastně okresní úřady, že jo, v čele byl přednosta byl jmenován a odvoláván vládou na návrh ministra vnitra a pokud ten přednosta byl slušný a několik takových lidí znám, který bejvali přednostama. A když si prostě, abych tak řekl, zapráskal na ten svůj aparát, tak to fungovalo docela dobře. A ačkoliv jako nejrůznější vlivy nemůžete nikdy eliminovat, tak ta četnost těch selhávání byla ostatně menší. Dneska vlastně je asi tak, dneska je četnost těch neselhání velmi, velmi teda malá. No, čili když takový developer přijde, dohodne se s tou politickou věrchuškou, ta zavelí svým úředníkům, úředníci mají možnost vyhovět nebo odejít, no, tak to vypadá, že je všechno OK, že jo. Ty dotčený orgány jsou donucený dát souhlas, kolikrát žbrblaj, že to teda je hodně problém, ale nakonec ten souhlas dají, protože co mají dělat, že jo. A teď se tam najednou objeví prvek veřejnosti, který nebyl zkorumpovaný, nebyl koupený, nebyl přesvědčený, nebyl donucený a začne klást nepříjemné otázky a začne tedy formulovat nepříjemné a nechytatelné námitky. Samozřejmě, že ten systém, tak jak je rozjetý, potřebuje jediné, aby to všechno fungovalo udržitelným způsobem. Tady ta udržitelnost není trapná fráze, ale mafiánské zisky musí být trvale udržitelné. Jinak to nemá smysl. Jednorázovka nikoho nezachrání. Takže samozřejmě ta tendence zlikvidovat tyto demokratizující prvky v právu životního prostředí je nesmírně silná a je to naprosto logické. Veřejnost obtěžuje. Veřejnost prostě je tady cizorodý element. A když se to nechá na těch znormalizovaných orgánech dotčených a znormalizovaných stavebních úřadech, tak to bude paráda, to prostě, to se to bude podnikat.
Takže takhle nějak to vypadá. Do toho samozřejmě přišel nový stavební zákon, který už tedy pokrokově, bych řekl, pokrokově kapitalisticky předjímal některé další tendence k destrukci ochrany veřejného zájmu. Už se o tom tady zmínil pan architekt Říha, o těch autorizovaných inspektorech. To je v podstatě privatizace výkonu veřejné moci. To je privatizace výkonu státní moci, státní správy. Jo? Tam si prostě developer chce si postavit takový nějaký útulný hypermarket, že jo? Tak si objedná nějakého všeho schopného architekta, který má teda razítko inspektora autorizovaného, a ten mu prostě vydá certifikát. Samozřejmě obejde ty účastníky, kteří jsou skorumpovatelní, a ty, nebo ty, kteří jsou pro, a vynechá ty, kteří by teda byli proti, že jo? No a najednou je tady certifikát a všichni se divějí a je všechno v pořádku. Takže tohle to je obrovský vynález. Když se připravoval, nedej pánu, který ten nový zákon o státní památkový péči, tak už přišli prostě Piškuntálkové s tím, že bude taky autorizovaný památkář, který prostě jo, podepíše, že je všechno v pořádku, a pak se dá bourat cokoliv, třeba románská bazilika, že jo, není problém. Takže tohle to je další systémový prvek k destrukci ochrany veřejného zájmu, protože o to tady dlouhodobě jde. Veřejný zájem je těžko definovatelný, málo kdy tak uchopitelný, jako třeba v územně plánovací dokumentaci, kde jsou vymezeny teda veřejně prospěšné opatření a stavby, a kde teda by to mělo tedy být jednoznačné. A orgány, dotčené orgány státní správy, které každý ten svůj svěřený veřejný zájem si tedy by měl chránit, ty jsou v tomto postavení, jak jsem naznačil. Čili samozřejmě situace špatná. No, co s tím dál? Já jsem hluboce přesvědčen, že to není problém legislativy životního prostředí nebo vůbec legislativy, a že to je problém prostě společenský a tedy politický, a že je zapotřebí úplně jiných principů a úplně jiných úprav, které by měly být vneseny teda do našeho právního systému a do souboru reálných pravidel hry. Řeknu tady jenom několik, které si myslím, že opravdu by měly být přijaty, ale naprosto nemají šanci být prosazeny za tohoto pořádku absolutně. A to je třeba občanská zákonodárná nebo normotvorná iniciativa. To, aby prostě právo napsat předlohu zákona nebo jiného obecně závazného předpisu, třeba na krajské nebo obecní úrovni, měl každý, pokud jeho návrh bude podpořen, v podstatě je to obdoba referenda, že je podpořen určitým počtem hlasů voličů. Pak se musí projednat a musí se buď teda schválit nebo zamítnout. Na té úrovni, na které je, to znamená na krajském zastupitelstvu, na zastupitelstvu obce nebo teda v parlamentě zákon. Tohle by asi mělo být, protože prostě je to prvek, který jinde funguje, nazývá se v zahraničí lidová zákonodárná iniciativa, je velmi podobný samozřejmě tomu, co se nazývá lidovým hlasováním nebo referendem. No, oddělení státní správy od samosprávy, od územních samosprávních celků, samozřejmě, že by to bylo třeba jako sůl, znova zřídit něco na způsob těch okresních úřadů. A je otázka, jestli by to bylo na dvou stupních, na jednom stupni, to je otázka další debaty, ale toto je naprosto nezbytné a to samozřejmě vědí i třeba soudci Nejvyššího správního soudu, a protože ta systémová podjatost, o které se tady mluvilo, usvědčuje ten systém z toho, že je dysfunkční, že je špatně, jo? Že tam bude velká četnost těch případů, které vybočí, kde prostě budou všichni úředníci úřadu vyloučeni, protože jejich obec nebo jejich kraj tedy je účastníkem, případně dokonce žadatelem v tom řízení, tak v takových případech samozřejmě je to problém.
Čili oddělení státní správy od územní samosprávy zatím, pokud vím, se o to snažil kdysi jeden senátor, neuspěl, protože samozřejmě kapři si sami rybník nevypustí. Jo? A v tomto modelu státní správy je jaksi zaklet jeden ze zdrojů moci těch dejme tomu, nevím, politicko, mafiánsko, nevím, jakých oligarchických struktur. Čili další jsou samozřejmě rozdělování veřejných peněz. No, čili tohle asi nikdo zatím nebude ochoten tedy s tím toto prosazovat politicky, protože ten odpor bude plošný a bude napříč všemi možnými politickými stranami. Další záležitost, kterou jsme promýšleli a která by měla být jednou vtělena do právního řádu, je zobecnění toho, co se tady povídalo o těch občanských sdruženích. To je v podstatě hrozně omezený. Jo, máte občanské sdružení, můžete vstupovat do řízení podle zákona o vodách, podle zákona o ochraně přírody a krajiny, potom máte nějaký integrovaný povolování, tam je šance taky, v EIE taky, ale už do těch následných řízení je možnost vstupovat pouze teoreticky, protože díky prožluklému kompromisu při teda přijetí toho zákona byla ta možnost vlastně natolik podmíněna různými podmínkami, že je neproveditelná, je nevyužitelná, nedá se. Takže tohle je prostě fakt. Čili je to hrozně omezené a jsou to občanská sdružení. Ne každé občanské sdružení jedná seriózně. Občas se vyskytne v tisku nebo ve sdělovacích prostředcích, že sdružení zabouří a pak se nechá najmout třeba někdo z jeho vedení a dělá poradce panu developerovi. Takové věci jsou a já takový lidi znám a když můžu, tak takový pranířuju a hubím. Ale ono, jako opravdu to selhávání tam být může, čili daleko možná lepší by bylo, aby byla přijata obecná zásada, že každý má právo účastnit se těch úředních rozhodovacích procesů, jejichž důsledky se ho mohou přímo dotýkat. Dělat to obecně tak, aby každý mohl do řízení, pokud se jedná. A teď je otázka, když se bude jednat o jadernou elektrárnu, tak to asi by mělo být referendum, že jo? To bych ve slušných společnostech si tyhle věci takhle řešil. Když je to konfliktní záležitost, kde je prostě rozdělený nějaký ten názorový střet, jestli ano nebo ne. Když to bude něco malého, no tak se hod bude mít ten dotyčný právo účastnit na úrovni příslušného úřadu na obci nebo na kraji nebo na okrese a podobně. Čili tohle by podle mého názoru mělo prostě fungovat. Jinak řadu dalších podnětů obsahuje tady ta svatováclavská rezoluce, kterou jsem tady rozdával a nechal před dveřma, do které jsme dost zasahovali a kde jsme ovlivnili teda řadu sdružení, které konečně se sešly různé prostě občanské iniciativy, občanské struktury opozičního charakteru a byly schopné se dohodnout na nějakém společném prohlášení a společném katalogu požadavků, kde samozřejmě tyhle věci, o kterých jsem mluvil, nějakým způsobem už jsou zahrnuty. No a jako jsem toho názoru, že prostě tato společnost se zralá na takovou tu občanskou a demokratickou revoluci jako na Islandu, nebo jako se pokusili Španělé a Řekové a mnozí další. Takže až se otevře to startovací okno takovou rebelií, tak bude fajn i pro ekologickou legislativu, pokud budou připravené předlohy i toho, co by dneska nemohlo projít, aby to prostě bylo někde v šupleti a dalo se to prosadit. Jo, ta situace se může trošku opakovat jako před těmi 20 lety, kdy se najednou změnily poměry, ty zájmové skupiny ještě zdaleka nebyly teda ustaveny, nebyly nějakým způsobem sesypány do nějaké struktury sociální, že jo, to probíhalo celá 90. léta, třídní a sociální rozvrstvení a
stratifikace, čili v tom prvním období bylo možno přijímat věci opravdu ve veřejném zájmu a opravdu dobře fungující. Čili ten zákon 114 roku 92 je takový malý majstrštík, který se tehdy našim kolegům teda podařilo na ministerstvu rychle a kvalitně udělat a nechat schválit. Kdykoliv později už by neprošel, kdykoliv později už by byl vykostřen a zbylo by z něj jenom fragment, ubohý fragment. Takže jako je jiný přejít připravený, takže pojďme připravovat věci pro tu chvíli, kdy to bude možný prosadit. Já to vidím takhle. Děkuji panu doktoru Kužátovi. A teď prosím, panelisté budou mít přednostní právo vznášet další dotazy, otázky. Martin Říček. Já musím zareagovat na opakovanou chválu na zákon 114 z roku 92. Já se cítím být jeho jakoby spolupachatelem, protože jsem tehdy byl náměstkem ministra i pro ochranu přírody a krajiny, ale fakt je, že po těch letech s jeho využíváním přece jenom vidím, že jsme nedocenili některé věci tehdy, které se dneska obracejí trochu proti zejména ochraně krajiny, protože ta je tam vzatá hodně nahůl, tím, že je prakticky jenom v paragrafu 12, jaká si zmínka, že jo, o ochraně krajiny nahazu. A ještě to navíc potom páni poslanci dokázali okleštit, že jo, tak ta krajina je tam vzatá hrozně nahůl a v podstatě je to zákon o ochraně přírody, jo, a ta krajina je skoro jenom v názvu. To se mi zdá dneska být docela špatně, protože se to bohužel projevuje i na politice ministerstva životního prostředí a na chápání jeho úlohy. Ta komplexní ochrana krajiny jako velmi složitýho ekosystému, ve kterém i člověk má nějaký svý místo a lidské aktivity a zájmy, prostě to není škodná člověk v přírodě. Tak to někdy mám pocit, že některé řízení jsou vedené tak, jako kdyby člověk tou škodnou byl, a jako kdyby prostě jsme ho spíš potřebovali z té přírody vylifrovat, aby zůstala neposplněná sama pro sebe. A trpí tím některé jiné disciplíny, které v souvislosti s ochranou toho nezastavěného území a přírodního bohatství vlastně v naší zemi souvisejí. Ať je to fakt, že třeba 33% rozlohy státního území jsou lesy. A přitom ochrana lesů, někdy mám pocit, že se u nás víc chrání kůrovec než lesy. A to je otázka prostě nějakých diskuzí o přiměřenosti používání těch nástrojů právě v různých situacích, které se mi zdá, že jsou tím zákonem neřešitelný v jeho dnešní podobě, a že by potřeboval přece jenom už nějakou revizi. Ale ne tu, co vidíte ty podměty, jak naopak okleštit, co je na něm pozitivního. To je nejhorší, že dneska se i to ministerstvo oprávněně bojí, že jakmile otevře i žádoucí novelu třeba nějakého předpisu, takže místo toho původního dobře míněného účelu se toho ujmou nějaký šíbři a domesové a nevím, jak se všichni jmenujou. A ty, že z toho udělají úplně něco jiného a vyrobějí další díru do toho předpisu, která dovolí zneužívat ten předpis proti veřejným zájmům a ve prospěch nějaký dílčí zájmový skupiny. Ale fakt je, že třeba v ochraně krajiny, já už teď jsem velmi skeptický, že ten zákon jí v podstatě nepomáhá. Ještě někdo další, prosím, paní doktorka Jindřová. Technickou reakci. Ano, já jsem zákon chválila v porovnání s návrhy změn, ne, že by nepotřeboval vylepšení, ale o tom vylepšení asi nelze v současné době ani uvažovat. Skupina, která připravovala teze nového zákona, věcný záměr nového zákona před asi 3 lety, a kde jsem taky částečně se účastnila, tak ta na tu ochranu krajiny kladla větší důraz, ale to prostě byla, už tehdy se mi to jevilo jako práce do šuplíku, natož pak v dnešní atmosféře. Takže chválila jsem to před těmi, kdo to chtějí destruovat. Chtěl důraznit, že teda je to zákon, který
na rozdíl od předpisů, které tehdy byly zhruba tak přijímané, že 91, 92, ty jsou většinou už dávno nahrazeny něčím novým. Tenhle zákon prostě tady je a já, tak jak z praxe vím, tak je kvalitativně prostě vejš než ty zákony, které byly ve chvatu přijímané v té době. A opravdu je to velký dílo Zlátí Mlčocha a vás a asi řady dalších rozumných lidí, no, kteří se tehdy sešli a prostě dějiny přáli prostě připravené. Ale ono to bylo taky o tom, že tehdy skutečně mělo to ministerstvo i tu kompetenci územního plánování a stavebního řádu. A v týmní sekci byli lidi, ředitelé odboru, Honza Florian, teda za stavební řád a stavební řád, a ten Franta Urban, který by si nedovolili zneužít jakýkoliv ustanovení, být velmi jako rigidní a přísný, který tam bylo daný právě pro ochranu v takových těch kritických situacích. Kdy skutečně by hrozil ohrožení nějakého obrovského zájmu, ale dneska někdy mám pocit, že se jako nehledají optima, že taková ta neústupnost někdy pracuje proti nám vlastně. Teďko se přihlásil slovo pan ředitel Dvořák, prosím. Jo, já taky zareaguju. Určitě ta 114 je předpis svého druhu, je to taková vlajková loď. Kromě ještě zákona o odpadech, ten je taky taková vlajková loď, ten byl teda novelizován asi 29krát. Ta 114 je na tom relativně dobře. Je fakt, že se jí to potvrzují. Bojíme se jí otevřít komplexněji a některé instituty by si to zasloužily. A speciálně u té 114, u jiných předpisů snad ani ne, ale speciálně u té 114 se bojíme opravdu smršti lidové tvořivosti. U jiných zákonů to snad ani tak není, ale ono to souvisí opravdu s tou liberální možností podávat v poslanecké sněmovně jak předlohy zákonů, tak pozměňovací návrhy, protože se může v podstatě stát kdykoliv, že se někde jaksi dá dohromady parta chytrých lidí a vymyslí novelu 114 a my budeme jenom zírat. Což se třeba teď stalo v souvislosti s Národním parkem Šumava a s návrhem zastupitelstva Plzeňského kraje, což samozřejmě je nepřímá i přímá novela 114, protože tam ty podmínky, které jsou, tak se v podstatě velmi ostře vymezují proti tomu, jaké jsou obecné podmínky, obecné základní ochranné podmínky v národních parcích. A to pak je samozřejmě nepříjemná věc, byť to jako přímo není jenom novela 114, ale je to věc, která řeší dílčí problematiku. Ještě k té ochraně krajiny, je to pravda, že ten zákon spíš chrání přírodu než krajinu, a já si ale dokonce myslím, že ta ochrana krajiny by jako bylo normální, kdyby byla ve stavebním zákoně. Já si myslím, že tam patří. A že myslím, že i původní návrhy na ochranu krajinního rázu, pokud jsem si to dobře přečetl, tak mířili na to, že by to mělo být upraveno ve stavebním zákoně a že vůbec ochrana krajiny by měla být primárně ve stavebním zákoně, ale samozřejmě to souvisí i s tou tehdejší kompetenční situací. Potom ještě jednu poznámku k té účasti občanských sdružení, kterou osobně považuji za velmi potřebnou. Byl to jeden z důvodů, proč jsme, abych to řekl kulantně, nakonec od toho návrhu novely stavebního zákona odsupli, protože my jsme měli podle plánu legislativních prací vlády býti spolupředkladatelem, ale jednak ta úprava územního řízení a EI, která se tam jaksi nejde příliš dobrým směrem, a to říkám jako skutečně příznivec toho, že by se povolovací procesy propojit měly, ale nemyslím si, že toto je ideální stav, ale potom jednak jaksi oklešťování účasti občanské veřejnosti. Původní návrhy byly, že by se občanské sdružení účastnilo pouze územního řízení a pouze a jenom tam, kde se jedná o záměry podle posouzené z hlediska vlivu na životní prostředí, což je samozřejmě dramatický jaksi úkrok zpátky o několik kroků, který nás vrací jaksi hluboko do minulosti. Některé návrhy jsme pak diskutovali s kolegy z MMR i v souvislosti s tím, že samozřejmě tohle je věc, kde my jsme
popotahování Evropskou komisí za nekompatibilitu našeho práva s Evropskou směrnicí v otázce přístupu k žalobám, přístupu k právní ochraně, čili i z tohohle hlediska to sledujeme, ale prostě jsme se nebyli schopni na něčem dohodnout. Nakonec tam, pokud jsem četl dobře tu poslední verzi, je jaksi paragraf 70.114 vystřihnut a vložen do úpravy územního řízení. To znamená, účastníci územního řízení, je tam napsáno, že to jsou i občanská sdružení, která se přihlásí tak, jak je to v paragrafu 70, žádost podávají opakovaně a tak dále. A je tam ještě rozlišen režim, když běží územní řízení klasicky a když běží územní řízení spojené právě s tou EU. Možná to mohlo dopadnout hůř, pravda, ty původní návrhy byly horší, ale i tak si nemyslím, že to je dobré, že to je úplně dobré řešení a navíc to vůbec s námi jaksi nebylo konzultováno. Takže je to návrh, který doufám dozná změn, protože jaksi to řešení není úplně koncepční. Co se týče té ještě účasti veřejnosti, nevím, jestli jsem správně pochopil pana doktora, když říkal, že o věcech typu Temelína by mělo být referendum, protože jsou to věci celospolečenské, velké, závažné, konfliktní. A tam by to referendum, jak si to vyřešilo, a ve věcech menších, méně podstatných úvozovkách by měla být účast jaksi veřejnosti. Já si myslím, že to referendum by nemělo nahradit účast veřejnosti. Samozřejmě, když se řekne ano, budeme budovat, ČES teď chce budovat novou jadernou elektrárnu, když referendum řekne budeme budovat novou jadernou elektrárnu, tak si nemyslím, že by to mělo nahradit účast veřejnosti. Pokud se bude o ní jak si vést povolovací řízení, tak by tam měla být účast veřejnosti. Rozhodně negativem dnešního atomového zákona je, že tam v tom jednom řízení je účastníkem pouze žadatel, což mi připadá jaksi velmi, velmi chybné řešení. Krátce ještě k tomu hornímu zákonu, myslím, že to Martin zmínil taky. Usilovali jsme před pár lety o to, aby se napravila jistá plantně řečeno asymetričnost horního zákona v případě odpisů zásob, kdy dneska v podstatě těžební organizace má povinnost předložit podklady pro odpis zásob, třeba když si to přeje orgán ochrany životního prostředí, ale i z jiných důvodů, tam jsou i důvody jiné, ekonomické a tak dále, nemožnost vydobít to ložisko za nějakých technických podmínek a tak dále, ale chybí tam lhůta a chybí tam hlavně sankce. A to je věc, která jaksi je přímo proti tomu, jak by měl právní předpis působit. Ten musí mít nějaký výchozí stav, kterýmu se říká hypotéza, pak nějaký nástroj, kterýmu se říká dispozice, a potom musí mít sankci, když nedojde k té dispozici, když nastane hypotéza, ale nedojde k té dispozici. A tady zrovna, jak si tohle, tahle stará pravda, kterou se učíme na právnické fakultě v prvním ročníku v teorii práva, tak jak si nepůsobí. A samozřejmě, že to je do jisté míry i záměr a ten stav vyhovuje. Že jo? To jsme se pokusili změnit, to neprošlo a bohužel se obávám, že zatím k tomu vůle není. Stejně tak jsme se pokusili dát do horního zákona mechanismus revize udělených povolení a revize povolení pro případ, že povolení není využíváno, a taky možnost jaksi rozšíření účasti nejenom veřejnosti, ale vůbec i vlastníků v případě stanovení chráněného ložiskového území, kde je dneska ta omezenost taky poměrně dost striktní a nevím, jestli to úplně konvenuje nejen duchu, ale i litere naší ústavy. Čili to je taky věc, která bohužel spadla pod stůl. Ty dnešní návrhy, které jaksi revize horního práva, které jsou teď v připomínkovém řízení, bylo ten koaličně vynucený paragraf, že vlastně minister průmyslu a obchodu musel, ač nechtěl, předložit do připomínkového řízení novelu horního zákona, kde se ruší ta možnost vyvlastnění. To si myslím, že v zásadě nic neřeší podle mého názoru, protože naopak stát je vlastníkem nerostného bohatství. Než se vytěží, tak stát je vlastníkem a stát by naopak tady podle mě měl mít tuhle možnost. To stejně jako jsou vyvlastňovací důvody v jiných zákonech, tak si myslím, že je relativně legitimní vyvlastňovací důvod v zákoně horním. A myslím si, že to je spíš takový úhybný manévr, který jaksi má zastřít podstatu toho, že v tom zákoně
jaksi není něco v pořádku, nebo je tam pár věcí, které nejsou úplně v pořádku. Konec konců on pochází z roku 88, kdy ty poměry byly úplně jiné, užívá termínu zájmy oprávněných osob, což už je dneska věc, která se vůbec jaksi nepoužívá, nepoužívá vůbec vlastnické právo nebo práva a povinnosti, užívá jakýchsi pojmů, které dneska už jaksi jsou zastaralé. A poslední věc, dobře, že existují informační zákony, dobře, že existuje něco, jako je integrovaný registr znečišťování, velmi tam teď čelíme pokusům omezit to, co je v podstatě u nás dnes jaksi nad rámec toho, co vyžaduje příslušné evropské nařízení, protože u nás se, když to maličko zjednoduším, hlásí i několik desítek látek, tuším, že 72, které se přenášejí v odpadech mimo provozovnu, a zatímco to evropské nařízení, to je postaveno na tom, že se hlásí celý objem a ne ty jednotlivé látky. A tam jako bohužel v současné době je taková poměrně silná fronta, aby se to maximálně zredukovalo. Chápu, že některé látky tam možná už být nemusí, protože už tím, že se nevyrábí a už se v podstatě ani nevyskytují v životním prostředí, takže by tam už být nemuseli, ale momentálně čelíme jaksi takovému soustředěnějšímu tlaku na to, aby se jich vyškrtlo co nejvíce a nejlépe všechny, což si nemyslíme, že je úplně nejšťastnější řešení. Tak závěr trošku rozpačitý, ale věřím, že to nějak ustojíme. Je pravda, že, a to přiznávám, že životní prostředí je občas solitérem, občas je solitérem i ve vládě, možná dneska méně, než to bylo před 3, 5, 10 lety, ale je současně pořád v pozici, kdy jaksi jde proti všem, jde proti dopravě, zemědělství, průmyslu a prostě jim nasazuje nějaký chomout a snaží se je nějakým způsobem kočírovat. A nepochybně to tak bude i nadále, občas jsme a si setkávám se s tím, občas jsme v defenzivě a spíš než bychom jaksi aktivně vystřelovali šípy na ty zajíce, které běhají po poli, tak naopak sklízíme šrámy a snažíme se uhájit to, co jaksi bylo dosaženo a to, co se tady jak v té první vlně na začátku 90. let, tak potom bych neopomněl zmínit ani druhou vlnu, která byla těsně před tím, než jsme vstoupili do Evropské unie, to byla taky velmi významná vlna environmentální legislativy a je pravda, že v podstatě občas, ne vždy, ale občas hájíme to, co, nebo snažíme se ubránit to, co už existuje a i to je vítězstvím, když to ubráníme. Tak snad aspoň trošku optimismu. Děkuji. Pan doktor. Tým novele stavebního zákona, která teda opravdu není žertem, ale je myšlena vážně. Tam je, ono je to ještě záludnější, protože ono to, tahle novela novelizuje taky zákon 114, ten paragraf 70 o účasti veřejnosti je omezen pouze na řízení podle toho zákona o ochraně přírody a krajiny. Dřív to bylo tak, nebo dosud je to tak, že prostě podle toho zákona je možno vstupovat do různých správních řízení podle různých zákonů, pokud tam může být dotčen zájem ochrany přírody a krajiny. Oni to redukují pouze na ten zákon, tak jako třeba vodní zákon můžete vstupovat do řízení, když teda máte, já nevím, ve stanovách ochranu životního prostředí a chcete do nějakého vodoprávního řízení, ale už ne do jiných. Tak tady oni to udělali takhle, dali obdobnou formulaci jako ten paragraf 70 do stavebního zákona, ale jenom samozřejmě v územním řízení a úplně vám vypadávají účasti podle horního zákona, podle zákona o státní památkové péči, podle, já nevím, silničního nebo nějakých dalších předpisů, jo? Takže to jsou věci, které jsou tam mezi řádkama, ale je to zdrcující jaksi redukce, jo? Čili je to i takhle špatně. Pardon, já bych ještě do toho vstoupil připomínkou, že samozřejmě, jak všichni víme, byl zrušen paragraf 90 odstavec 4 zákona na ochranu přírody a krajiny, což souvisí s tím, co bylo teď řečeno. Specialita předpisů o ochraně přírody ve vztahu zákonu stavebnímu, hornímu a tak dále. No, to bylo, samozřejmě toho jsme velice využívali, tak to zrušili, no, tak samozřejmě my se poučíme a budeme využívat něco jiného.
Pardon, pokud právě teď někdo z panelistů nemá další dotaz, měli bychom dát taky prostor k veřejnosti. Paní doktorka Škudlínová, bych potom prosil, nebo možná v rámci vašeho teď připravovaného příspěvku, že byste řekla něco o tom, co je u vás v terénu. Já jsem vedoucí odboru životního prostředí Městský úřad Rakovník, dělám ochranu přírody zde desítky let a snažím se, odmyslela jsem pana inženýra Vodrouška, v začátku se snažím v té práci dávat do těch rozhodnutí ten trval udržitelný rozvoj i v době, kdy v podstatě člověk byl to pomalu regulovaný. A chtěla bych říct jednu věc, že skutečně v současné době to úředníci teda na těch ORPčkách vůbec nemají jednoduchý, co už tady trošku zaznělo. Jednak skutečně ty nátlaky tam jsou, záleží teda na statečnosti toho vedoucí odboru, co ustojí a co neustojí. A opravdu to občas není žádná legrace. Potom dál záleží i na těch úředníkách, který dneska oni třeba chodí z těch škol jako naprosto nepřipravený do té praxe. Je tam problém v tom, že jak se rozbila vlastně ta státní správa, tak se rozbila ta posloupnost, rozbila se paměť těch úřadů a není vlastně třeba na řadě úřadů, ty lidi se nemají od koho učit. Jo. Takže tam je obrovský problém. Další věc, oni mají strašně málo kvalitních školení. Takže jako řada těch úředníků, jako oni třeba by to chtěli dělat kvalitně, ale ty školení jsou špatné. Já třeba sama osobně jsem se kdysi dávno učila tím, že jsem chodila, já jsem měla teda takovou výjimku, že jsem měla možnost být na stáži na agentuře ochrany přírody krajiny a chodila jsem s takovými lidmi, jako je pan doktor Ložek, pan doktor Pecina do terénu, který mi to prostě ukazovali, že? A já jsem se učila podle terénu. A další věc, jako u toho, ještě bych chtěla říct k tomu krajnímu rázu, jako zaplat pánu za to, že ten paragraf tam je, myslím si, že je dobrý. Já osobně s tím paragrafem nemám problém pracovat a ve většině případů, jako většinu věcí vyhráváme, my jsme jedni z mála, což konstatovala i inspekce, my jsme si uhlídali fotovoltaiky, my jsme si uhlídali billboardy, my jsme si uhlídali větrný elektrárny, my jsme si uhlídali i sítě GSM a mělo to tam být prostě na veliko, takže jako ono záleží, jak se s tím paragrafem pracuje a záleží na lidech, ale jako v tom, když jako vůbec se nedivím, jak tady říkala paní doktorka Jelínková, že situace jaká je, protože když vidím, jak si ty lidi připravují, tak nemají jinou šanci to dělat jinak. Oni nemají, oni to prostě, ze školy se to nenaučí, protože tam se to bere prostě teoreticky, ty kantoři to sami ani neví, není vazba na praxi. Na těch úřadech tam většinou není nikdo, kdo by je to naučil, protože ten jeden člověk vypadne a další nemá to v podstatě, málo kde je to, že by je tam to někdo měl možnost naučit. Zkoušky způsobilosti jsou hezký, ale je to jenom legislativa. Když vám přijde kontrola, tak vám většinou přijde na to, jestli jste tam nezapomněli nějaký datum nebo číslo nebo správný paragraf. Ale ty lidi jako už je nikdo neučí, jak to posuzovat v té krajině, jak s tím pracovat. Takže na jednu stranu je pravda, že teda jsou případy, ale musím teda zase, třeba zase, já jsem takový člověk, že si do té státní zprávy moc mluvit nedám, i když jako jsem málem vyletěla. Taky přiznám, ale byl tam takový kraval. Naštěstí to bylo, že tam byly do toho namotaný i média a noviny a kraval veřejnosti. Bylo to opravdu hnusný, neskutečný. Na mě se to hrozně podepsalo na psychice, protože když jako máte dělat něco, co oni vás do ničeho vás namačkají, co vnitřně berete, že se nemá, tak to je prostě znásilňování toho úředníka. Je to to nejhorší, co tomu úředníkovi se dá udělat. Takže jako opravdu je to hrozný, ale musím říct, že teď už je to méně, než to bylo ze začátku. Ze začátku při tom přechodu na ty městské úřady, tak to bylo opravdu strašné. Teď už se to trošku nějak ulepšilo. I co jsem mluvila s těma kolegama jinde, tak je to hlavně třeba v tom městě. Ale třeba ten zbytek toho území ORPčka, ty vesnice, tak do toho se většinou to vedení zase tak ani nemotá a ani jinde. No. Takže jako možná, že aspoň pro teďka by pomohlo, třeba už byla ta novela, že třeba územnímu plánu v tom daném městě na ORB se vyjadřuje kraj, takže aspoň tohle může znamená se problém, že kraj to neví, ale mu to jedno, co se v tom městě děje, takže tam je zase další příklady.
A takže ono v podstatě by to chtělo ty úředníky tak nějak trošku vést jinak. Jako za náma právě byli lidi z inspekce a mě poprosili, abych, jestli bych nebyla tak hodná a jako neúčastnila se nějaký školení, tak teďka bych měla jít do Beskyd a na dva dny a měla by tam být nějaká i přednáška ke krajnímu rázu pro pracovníky zpráv chráněných krajinných oblastí, nevím, jako jestli se to rozvine na něco jiného nebo nerozvine. Určitě tady v republice spousta lidí, který prostě k krajinný rázu dokážou úžasně přistoupit. Jedním z lidí, který to umí, je třeba úžasný je pan doktor Cílek. A ještě bych chtěla říct jednu věc. Ono totiž, ten krajinný ráz, já jsem se o to hodně zajímá. Mě to jednak strašně baví, ten krajinný ráz, zabývám se tím od začátku a ještě další věc, já se zabývám od začátku ekologickou výchovu. A já jako se snažím, přestože na tom úřadě moc prostoru na to není, tak třeba osobně vydáváme zpravodaj životního prostředí, nevím, všechny obce na fabriky, na školy, prostě kdo to chce, je to zadarmo, podařilo se mi přesvědčit to vedení toho města. Prostě vydává se dvakrát ročně a jsou tam věci nepřejímané od jinak, ale jsou to věci prostě z toho místa, z toho terénu, že jo, z toho okresu. A děláme akce jako Den země a Den stromů a zatahujeme do tohoto vedení, jo. Takže jako ještě další věc, já jako s těma tu jinde není, já třeba ty informace do toho vedení dávám přes radu, takže tam už je to zase jiný, jo. Že tam není, že jeden člověk mi něco nařídí, ale oni se k tomu vlastně vyjadřují všichni, jo. To znamená správní řízení, které je na území města, tak jde přes radu. Jo, ta samozřejmě se z toho dělá zápis a takový, takže tam už to ovlivňování je zase trošku jako horší nebo jiný a nechodím na zastupitelstva, aby mi nikdo nemohl ovlivňovat, protože samozřejmě ty zastupitelé, tam je to ještě horší než ty radní, jo, že ten už, ty už vůbec neví, kde ta pravomoc je. Samozřejmě jsem se setkala s tím, že jeden zastupitel mi řekl, my vás platíme, tak koukejte dělat, co my chceme. Jo, takže jako jako opravdu, jako legrace to není, ale jako říkám, záleží na tom, jak si ten vedoucí nastaví ty mantinely. Někdy to nejde, ale je to, říkám, dost často na té osobní statečnosti a na tom, jak tomu věří. A další věc, ona je totiž taky důležitý, jak vás podrží nadřízený orgán. A ve chvíli, kdy je nařízená bezchybná práce, která při té legislativě, která je téměř nejde. A lidi si neustále čím dál tím stěžují, protože ta společnost je nemocná. Co si budeme říkat, společnost je nemocná. Lidi jsou naštvaný čím dál tím víc, o životní prostředí se taky zajímat čím dál tím víc a teďka nenávidí se mezi sebou sousedí, otec udává syna a nejčastější se to řeší přes životní prostředí. Řada věcí by byla na občanskoprávní spory a teďka samozřejmě úředník nám nechce vyhovět, to, že to nejde ze zákona, to už ho nezajímá, že jo? Když ho pošleme k soudu, tak jde a napíše stížnost a teď samozřejmě se dokazuje, jestli ten úředník pochybil, nepochybil, že jo? A my se setkáváme s tím, že krajský úřady poslední dobou, jak se ty věci dostávají k soudu, my tam třeba jedeme, my se s nimi jedeme radit na obecní úrovni předem. Oni vám řeknou, dobře, tohle určitě byste povolit neměli, přineseme jim tam fotky, vysvětlíme jim to všechno, jak to je. Oni řeknou, nechte si udělat posudky, my si necháme udělat posudky, renovované posudky, tamhle od pana docenta Skleničky. A načež teda potom přijde rozhodnutí a oni nám to shodějí. Ne na formalitu, ale oni to shodějí, jenom kvůli tomu, že tam potom někdo přijde z veřejnosti a začne řvát. Jinak ještě jednu věc, já bych chtěla říct, jako ještě opravdu, že to není legrace, mě už čtyřikrát vyhrožovali, že mi zabijí, že mi zastřelí. Já mám pod stolem poplašné zařízení, které je namotané na bezpečnostní firmu. S některýma lidma vůbec nemůžu jednat sama, ale beru si tam svědky. Musím říct, že s nevládkama máme dobrou spolupráci, s panem doktorem spolupracujeme a teda samozřejmě jsem se setkala s nevládkama, který zneužívají to postavení docela ošklivě, ale jako oni nám většinou pomáhají. Jo, takže jako
já s nima mám jako dobrý zkušenosti a zaplať pán Bůh za to, že třeba ta možnost, aby se namotali na ty řízení jsou. Kdo nám třeba pomáhá, vypadá to divně, ale oni nám pomáhají novinář. Jako řada věcí totiž, které by normálně skončily někde pod stolem a aby se o nich nevědělo, tak o nich do nich začnou šťourat. A už to samozřejmě jako jde špatně, že jo, nějakým způsobem, teda ne, my se nesnažíme jako něco dělat špatně, že jo, já jako tu práci dělám, že mi ta práce baví od začátku, že jo, jsem to šla dělat kvůli tomu. Ale ještě bych chtěla říct tomu krajinnímu rázu. Tady padla jedna věc a to se teda děsím, že by bylo. Kdyby došel krajinný ráz, se předal na územní řízení, tak to je konec krajinního rázu. Mám zkušenosti s tím, že stavební úřady a kolegové z územního řízení, oni povolí naprosto všechno. Naprosto všechno. A jakmile by se to přeneslo přes ochranu přírody jinam, bude to katastrofa. Naprostá katastrofa. Opravdu. Tam si myslím, že by to bylo velice, velice kontraproduktivní a doporučuji, aby vůbec o tom se neuvažovalo a spíš jako ty lidi, co tam jsou, tak aby se snažilo se jim pomoct. Když třeba vidím, jaký jsou školení pro vodaře nebo pro vzduší nebo pro odpadáře, tak pro tu ochranu přírody nic není a potom jenom každý přijde a nadává, jak ty lidi to dělají špatně. Třeba to nemyslím náš úřad, jako my ty výsledky z těch kontrol máme dobrý, jo, ale je to jenom díky tomu, že já jsem tam prostě spoustu let a jdu si za tím, že jo. Ale jako říkám, někde nemají vůbec šanci se to prostě naučit, ani od koho, nebo i když potom tam někdo přijede když vás učí a učí vás třeba i blbosti, jo, nebo když se k něčemu ty výklady mění jak Baťa cvičky, tak to je prostě neskutečný. Jo. A ještě jednu věc, my máme minimum odvolaček. Ale je to kvůli tomu, že v podstatě ty lidi, díky tomu, že já dělám tu ekologickou výchovu a jako věnuju se tomu jako osobně, jako vedoucí odboru, a oni ty lidi z toho okresu, oni ví, že když mají někde nějaký problém, tak oni za mnou jdou předem, než podají žádost. A v tu chvíli, je to pro mě nesmírná práce navíc, jo, ale zase na druhou stranu, já si tím ušetřím práci právě s těma problematickýma věcma, protože 98% lidí, oni, když ví předem, že je tam třeba přírodní park, je tam rezervace, nechápku nebo něco takového a vysvětlíte jim to a oni do toho ještě nedají peníze, tak oni jsou, tak třeba se snažíme najít něco, aby jim to vyhovělo a prostě oni nepodávají tu žádost natvrdo. Ale nejhorší máme zkušenosti s Pražákama, s Mostňákama, s Kladeňákama, který přijdou, myslí si, že je tam u nás dobytý území, že jo, a potom je tam, pak je tam teda problém. Ale jinak jako ta 114 jako samozřejmě jako má nějaký chyby, ale jako já si myslím, že je to zákon, podle kterého se dá pracovat a taky mám obavy, že když by se to otevřelo a speciálně ten krajinný ráz, tak že budou tendence to prostě nějakým způsobem jako ukredovat. Myslím si, že je použitelná i v té podobě, který tady je, ale spíše potřeba naučit ty lidi s tím pracovat. A ještě jednu věc, proč ten krajinný ráz je problematický a řada lidí ho neumí a neumí ho uchopit. Tak je to, já ještě jako bokem se zajímám o psychologii. Jo. Tak ono je to totiž tím, že ta problematika toho krajinného rázu, je to záležitost pravý mozkový hemisféry. Ale s krajinným rázem, když tam potom přijde nějaký investoři nebo tam přijdou projektanti a oni pracují s levou mozkovou hemisférou a ty lidi, jako se potom velice těžko domlouvají. Takže krajinný ráz je záležitost emocí, estetiky krajiny, všech tady těch věcí, ale ono se to dá uchopit. To znamená třeba ty lidi, kteří fotografují, kteří mají výtvarné sklony nebo kteří dělají feng shui, že jo. Proto pan doktor Cílek je dobrý, protože on, jestli to víte, tak on se zajímá o taoismus. A oni v podstatě, řada lidí, ty energie v té krajině vnímá. Oni si to neuvědomují, ale vnímají. To znamená, ty lidi, kteří jsou naladění na stejnou vlnu, tak oni ví, že to tam nechtějí a proč, ale už to neumí dát na ten papír. A je to kvůli tomu, že tyhle ty všechny pocity jsou záležitostí té pravé hemisféry. A to dát to na ten papír už je levá hemisféra. A tam je problém v tom, já si třeba pomáhám teďka poslední dobu, jsem objevila jednu úžasnou knížku. A já si pomáhám tím, že třeba když si dělám poznámky, anebo něco řeším, i když si dělám třeba rozvrh, co budu dělat, tak si to dělám teďka pomocí myšlenkových map.
A to je úžasná záležitost, že jo, která vám propojí vlastně tu pravou levou hemisféru, na spoustu věcí nezapomenete. A potom třeba i při psaní toho odůvodnění na ten krajní ráz do toho rozhodnutí, tak je to obrovská, obrovská pomoc. Jo. Ale on to zase to málo kdo ví a jako říkám, na to se přišla sama a jako pomáhá mi to. Jo. Takže jako spíš by to chtělo ty lidi naučit se pracovat s tímhletím, protože říkám, oni se snaží věci emotivní dávat do věci prostě logických a je potřeba to propojit. Dobře, děkuji paní doktorce a než dám slovo Jiřího Zanarovi, tak bych ještě podotknul, že teďko zcela správně znovu zmíněně diskutovaný ustanovení o ochraně krajinného rázu, paragraf 12 a tak dále, se promítá i do zákona o státní památkové péči. V praxi jsem se setkal s tím, že inspekce památkové péče ministerstva kultury se pokoušela naprostý jak důkazový nebo věcný izolaci zpřítomnit a zohlednit krajinného rázu při nějakých rozhodovacích procesech na úrovni ministerstva kultury. Toto velmi těžko, v podstatě to nešlo. Jo. Byl bych velice rád, kdyby nastal ideální stav, že kdyby ty zákony byly poněkud kompatibilní v těch styčných plochách, jako jde teď o ochranu krajinného rázu. Vím třeba například rozhodnutí vysy z Jižních Čech, z České inspekce životního prostředí, ale to prostě takových případů bylo jistě mnoho. Samozřejmě krajinný ráz došel k úhodě, ať už z hlediska ochrany památkové péče, anebo i bohužel z hlediska ochrany přírody a krajiny. Pardon, prosím pana inženýra Zemana Honzo. Tématem je zákony pro udržitelný rozvoj. My máme zákon o životním prostředí, povinnost výchovy pro udržitelný rozvoj, jak to vypadá v praxi. Na výchovu jdou, dejme tam, desítky milionů korun, na destrukci, především přes komerční reklamu, jdou desítky miliard korun. I když ty koruny na tu ekologickou výchovu jsou asi desetkrát účinnější, možná, že jsem moc optimista, tak je jasný, kdo vítězí. Je vítězí teda ta hmotná spotřeba konzum na základě mozku vymětejch komerční reklamu, a to někdy i za cenu blízkých osobních obětí, když to řeknu hodně decentně. Druhá taková věc. Ekonomické škody na životním prostředí způsobové druhem by se měly hradit. Podle mě teda jako, teď mluvím jako ekonom, národní hospodář. Pak je, jsme měli dílčí úhrady před rokem 79, náleže 90. dohoda obecnou povinnost hradit tyto škody na životním prostředí všude. Obchodní zákoník od 1. 92 tuto povinnost zrušil, takže žádné škody se nehradí. My tady tak jsou došem, až nevím, nemáte šanci dokázat to udělat ten konkrétní původce ekologický škola, ale ne ty druzí, když to řeknu trochu. Třetí taková věc, špatně se hodnotí udržitelný rozvoj, když systém výkaznictví jde hrubě proti němu. Právě mu hrubý domácí prvok jako nejhorší makroagregát, který lidé vymysleli, někteří ekonomové. Zatímco jaký je index trvatelného blahobytu a ekologická stopa, nějak se to velice obtížně počítá na spíše amatérské ekologické úrovni, ovšem jako celé to státní výkaznictví tomu podráží nohy velice účinně a maskuje to. Nyní máme od 30. září ve odpátku nový přepočet HDP, už nám tu prosperitu zvyšuje i takové věci jako výnos prodeje drog a podobné věci a s tebou ještě další zlepšení, tak my se tam bude teda jako kořist podobě libijské ropy, nebo se tam ještě chtějí všechno přihodit, ale je to dost zoufalé. Bylo tu řečeno něco o tom, že by autové krajiny měly být nějaké referenda, celkem na to s tím souhlasí, je to ovšem jen zásadní problém. Ten přírodní mechanismus, který je zahubí lidstvo, to je klimatický rozhlas způsobený masivním antropogenním emisemi skleníkových plynů. Ty jdou mnoha cestama, často zcela neregulovaný a hrubě přehlíženými. S tím se málo kdo zabývá, i ekologické organizace pokonkujou zcela neefektivního obchodu s emisními povolenkami,
tedy v podstatě nic neřeší, spíš umožňuje odkázat řešení alespoň na globální úrovni, ale i celku na té české. A mohl bych ještě dost dlouze pokračovat. Bylo to samozřejmě správně, že mnohé ty zákony mají jisté problémy s opakováním projektivitu, vládnou často motorské struktury a podobně. S tím plně souhlasím, ale jako jsou tu některé podstatně širší věci a protratelný rozvoj je pouze na papíře. Ještě jedna věc. Nový stavební zákon má posuzování shody návrhu územního plánu se zásadem protratelného rozvoje. Jednak to nijak nevymezuje, což je samozřejmě totální fiasko legislativy. V podstatě v praxi to je jako vesměs šaška, zvláště na těch vyšších úrovních. Koncepce územního rozvoje Republiky České, to je jako ostudná fraška na udržitelný rozvoj. A na případech je to nástroj nikoli regionálního rozvoje, ale destrukce regionálního rozvoje. A jak se ukazuje, tam příslušné orgány nastačí cokoliv, včetně toho kanálu Dunaj-Odra-Labe, který má náklad asi 500 miliard korun, byla druhou největší ekologickou katastrofu na všem území, ani by přinesl jakýkoliv pozitivní efekt. Mohl bych ještě dlouze pokračovat, ale nechci zdržovat. Děkuji za příspěvek. Hlásí se někdo další do diskuze? Ještě máme trochu času, 4 hodiny. Eva Rychlíková. To je taková otázka spíš jako do davu. Jak je možný, že to ten zázrak tady úřednictva prostě, to má na háku. On zároveň mě vychovává, zároveň dobře koná. A že by samozřejmě znal ty chyby zákonů a umí s nima dělat. A já si nemyslím, jako netrovu si to posuzovat, měla jsem nějakou životní zkušenost s tím. Je mi záhadou, proč ten ekologický audit, že já sáte, pane magistře, nad tím, že se prostě ty limity, které jsou z Evropy, že se dodrží. Když se třeba ty naše právní úpravy, které 100 let fungovaly a třeba byly i dobrý, z toho vypustí, protože to někdo chtěl. A přímo ta Unie direktiva píše, že ty limity se můžou zpřísnit a že vlastně legislativa je možná. Tak jak já budu jásat nad tím, že mi vypustí tohle z těch zákonů, když to dobře fungovalo. Ale je fakt, že teda, no, asi bych to neměla říkat, ale mohla měla jsem zkušenost vidět to, úředníci z ministerstva se tady. No, to je celý. A jako zákon o ovzduší, tak teď jsem si oplakala. Ale jednu věc jsem teda, jako, že objevily emisní limity a že by měly být závazné, to mě tak strašně potěšilo, ale už to tam bylo v roce 2002. Tak to zmizelo, teď to tam je zas. To je takový jako cyklický úspěch. A, asi tak. Ale mám pocit, že hodně to je o výchově těch úředníků. A o tom prostě oku veřejnosti, která, já jsem za veřejnost, že může dobře vychovávat ty úředníky, když prostě upozorní na to, že prostě takhle to nejde. Ale oni sami musí být na dobrou voli, že? Ale je to spíš o tom morálním vychování, o tom podkladu, který si z rodiny nesou. A takový to, jak mě ta reklama ničí, mě neničí, protože mě je ukradená. Ale to, že si rozhodnu svoji hlavou o té věci, nějak ti lidi prostě neumějí. Oni čekají, že to za ně někdo udělá. Čekají, že to bude někde napsané. A to bazální prostě chybí. Jestli na to můžu takhle neformálně reagovat, já si to myslím taky, že tak trochu super úřednice, co už odešla, nemá úplně pravdu v tom, že by významnou příčinou bylo, že ti úředníci nejsou v té věcné odbornosti typu posuzování krajinného rázu náležitě školení. Ty, jsou to vysokoškolsky vzdělaní lidi, můžou získat další argumenty a je to o tom, co chci. Když to chci dělat pořádně, tak to tak dělat budu. Ano. Tak. Já budu sice na té židli, ale budu. Ale třeba na ní v mnoha případech i budu. Ono je to v preventivní pokrátku. Takto věcnou poznámku inženýře. Ano, jestli je průzkumy říká, že zhruba 10-15% hmotné spotřeby, respektive je vyvětšováno reklamou, kdyby nebyla reklama, jak by tím nedošlo, tak je to obrovský průsled pro životní prostředí a to přesto to zvyšuje zaměstnanost a nevím, co ještě všechno se vyklává, to je samozřejmě taky jako jo. Jinak
jinak jistě víš, jak jsi byl ředitel z inspekce, a ono fakt je, že brakovníků velký zájmy nejsou. Když se podíváš na Prahu a Brno, jako velký radnice, jako ty nejpřesnější případy v této zemi, tak jistě chápu, že tam nikdo slušně nemá šanci. Jo, a že podle toho to jako vypadá, ať už nejde jenom o tu banku v Praze, nebo o sabotáž, může se trati na Kladno. Mohu jmenovat ještě do další, podívej se na Brněnské odsud nádraží, podívej se na Tepaňové dálnici R52, či za Barbarskou Richterce 36 přes Řicový Bonobistric. Mohu bych pokračovat, jo, ale prostě pokud podmínky nejsou, tak co? Jsem 13. zastupovatelstvo Prahy 13. V prvních mých asi 6 letech působení byly odejity dvě vedoucí odboru životního, pardon, prvních 8 letech, jo, dvě vedoucí odboru životního prostředí. Ani jedna se ničím neprovinila a dokonce pouze se snažili celku dělat docela slušně svou práci. Ta jedna se nelíbila místostarostovi, tak letěla, ta druhá se s ním dala dohromady a pak letěla s místostarostou. Jo, je tak na okraj. Pardon, možná, že jenom několik slov k tomu. Mám totiž taky vlastní zkušenost při výkonu státní správy, ještě než jsem byl suspendován a odstraněn, ale o tom se nechci zmiňovat. Možná, že ti, kteří nemají přímou zkušenost, to vnímají jako nějaké sdělení, ale to je v podstatě dost jasná existenční záležitost, neboť ta poziční nerovnováha mezi samosprávou a státní správou je tak výrazná a rozhodující, že prostě není o čem mluvit. Bohužel, nechci v tom dál pokračovat. Kdo má nějaký další příspěvek? Já jenom krátce, jestli můžu zareagovat, ten ekoaudit a EU versus Česká republika. My máme v hodně věcech legislativu, která je nad úrovní toho, co požadují směrnice. Je to dobře. A ten ekoaudit vznikl právě proto, že oni tvrdili, jiný země to nemají, my to máme a nám to škodí. Škodí to naší konkurenceschopnosti, škodí to, redukuje to zaměstnanost a všecko, má to negativní dopady. Vy sice chráníte přírodu, jste nad úrovní, ale nikde jinde to není. To je třeba příklad toho díle. A jak mezinárodní úmluvy, tak ta legislativa dokonce přímo v primárním právu, čili v té takzvané euroustavě, ono se to nejmenuje euroustava, ale nějaké smlouvy o založení, tak tam je přímo napsáno členské státy, jak si je jim dovoleno přijímat přísnější opatření za stanovení nějaké procedury. A je to rozhodně dobře. V 80. letech, na začátku 80. let, v podstatě ten koncept udržitelnosti a udržitelného rozvoje částečně vznikl i v Německu, aspoň v souvislosti s tím, že tehdy byly jaksi poškozeny lesy a Německo přijalo tehdy vnitrostátní poměrně přísnou legislativu na emise z průmyslových podniků. A potom se stalo to, co bych rád, aby se stalo i tady, že vlastně německé průmyslové svazy se spojily a bojovaly, aby se ty přísné emise dostaly i na evropskou úroveň, aby naopak nebyl poškozen německý průmysl. Jo, čili je to úplně paradox a bude to krásný, až náš průmysl bude lobovat naopak, aby se standardy ochrany životního prostředí zvýšily. Prozatím by stačilo, kdyby to bylo u nás. A pak třeba v té druhé fázi můžeme šířit i o světu na úrovni Evropské unie. Nikdo se nehlásí tedy, Honza. Takový případ měli. Když jsem se dostal přijmu nový zákon o ochraně ovzduší, emisními limity, vypukla všeobecná rebelie průmyslu za její zásadní změkčení, s tím, že zničí ekonomiku. Tehdy ČES řekl, my je dodržíme jako ČES, ale musí dodržit všichni ostatní. Díky tomuto tu rebelii podařilo jaksi rozhodit. Pak je ovšem ten, že ekologové ČES zhruba napadli a to dá. Nevím proč teda, ale prostě bylo to naprosto kontraproduktivní a nakonec mi se podařilo dodržet, takže takový případ tu máme, bohužel nejvýznamnější takový případ už nevzpomínám, ale možná jsem něco zapomněl. Dobře, máme ještě asi 8 minut. Prosím.
Můj dotaz byl jenom k tomu třetímu čtení a k té poslanecké kreativitě. Paní Němcová slíbila, že jaksi toto nějakým způsobem tuto praxi změní. Stalo se něco nebo ne? Vlastně? Myslíte asi poslaneckou kreativitou nazýváte tu možnost neomezeně předkládat cokoliv. Ještě tam vadí a máte pravdu, že když nastoupila nová vláda a poslanci, tak jakoby koaličně se semkli v tom, že s tím něco udělají. A dokonce se to dostalo i nějakého posledního dokumentu. A kromě toho, co už jsem říkal, takže upraví i to, co nám teda občas taky vadí, velmi krátké lhuty mezi druhým a třetím čtením. Tam je lhuta třeba někdy, zrovna u tohoto zákona o těch podporovaných zdrojích, tam teda se nějak dohodl předkladatel, čili Kocourek, jakož to minister průmyslu a obchodu, tady se zpravodajem a že to bude zařazeno až na tu příští schůzi, čili tam je prostor aspoň 3 týdny nebo měsíc, protože tam těch pozměňováků, jak už tou energetické legislativy bývá, je opravdu velmi mnoho, ale velmi často, dokonce většinou se skutečně stává, že ta lhůta je třeba 48 hodin nebo 72 hodin mezi druhým a třetím čtením, čili jenom strávit ty pozměňovací návrhy dá určitý čas a to je ideální prostor pro to tam vsunovat tvořivosti různé návrhy a tohle bylo jakoby nejalarmujícnější s tou úpravou liberální pro pozměňovací návrhy, ale zatím teda oficiálně ani poslanecká iniciativa předložena v této věci nebyla. Poslanci se sjednotili na omezení imunity, což je taky náš unikát, teda úplně nejen celoevropský, ale celosvětově vůbec. A tak tam už se sjednotili, že aspoň bude moci být trestní stíhání po té době, když se ukončí mandát. Ale bohužel v téhle věci jednacího řádu jsem vůbec žádnou iniciativu jaksi nezaregistroval. Nepředpokládám, že by to asi měla udělat vláda, protože je to zákon o jednacím řádu poslanecký sněmovny, tak bych spíš považoval za logický, pokud by to udělali poslanci. Ale nic takového nebylo a obávám se, jestli to nebyly spíš sliby. No. Pardon, ještě dáme přednost. Vás prosím. Já jsem Procházka z občanského sdružení za Kánovický les a rád jsem vyslechl tady všechny ty připomínky, které tady byly. Nabývám z toho všem dojmu, že v podstatě ty dobří a šlechtní lidi, které přecházejí do zákopové války proti těm lobbystům a všem těm dalším orgánům, kteří jako se snaží uchopit moc této zemi. Všechno to, co tady bylo řečeno představiteli, je pravda, my jsme sami na své vlastní kůži zažili všechny ty problémy, které občanská družení mají, včetně toho, co všechno jsme museli podstoupit. Pan doktor Kůžovat, který nás zastupuje, je svědkem toho. A nejhorší situace, si myslím, je na magistrátu Prahy, kde přes věci, které jsme upozorňovali a snažili jsme se upozornit na tom primátora, tak tam primátor nemá šanci vůbec se k těmto stížnostem dostat. Tam se to dostane do koloběhu. Tam je speciální příkaz, který určuje, kdo vyřizuje ty žádosti nebo stížnosti. A to je ten, který prakticky ty problémy a poruky dělá. Jsou to šéfové těch odborů, který jsou jediný, který zdůvodnil, co se má, co se nemá. Čili tam neexistuje nezávislá kontrola magistrátu a to je právě ten největší problém, kde se právě rozmohl právě ten lobbyismus a všechno tohle. Vzhledem k tomu, nechci tady zdržovat, chtěl bych jenom upozornit na jednu věc, že magistrát, odbor ochrany přírody, možná by se měl spíše jmenovat odbor ochrany podnikatelů, tak od roku 1989 nerozšířil žádná ochrana území na území Velké Prahy. Dokonce se snaží prostě posouvat ty hranice, ty přírodní rezervaci tak, aby náhodou nebránili nějakým lobbystům. My jsme
šli tou aktivní cestou, kde městské části Praha Klánovice a Praha Újezd nad Lesy podali žádost o zvážení vyhlášení přírodní rezervace na větší část území Klánovického lesa. To znamená té, která spadá do katastru Prahy. Městská část to podala jako námitku vyhlášení, bych řekl, a magistrátu na právě úpravu toho rezervace. V současné době samozřejmě se postupuje nějaký řízení a na podporu tohoto požadavku těchto dvou městských částí jsme vydali petici občanů a pokud někdo z vás bude mít zájem o podpis a podporu této věci, tak i tady bude petice. Děkuji za pozornost. Děkuji za další příspěvek. Hlásil se ještě, pardon, ještě jednou, promiň. Já mám dvě minuty. Já mám poznámku, dotaz a reklamu. Poznámka k tomu říkáme novela jednacího řádu poslanecké sněmovny, nebo zákon jednacím řádu poslouchy přílepky a mezení, tam se to nějak zaměstnou věduje. Opravdu, že mě podává natýkána iniciativa, děláme na tom nějak vysvaneřejný nás, je to slovo, s nějakým lidma stopky a zatím teda nic, ale nějaká šance, že něco bude, snad je. A dotaz, je k tomu stavebnímu zákonu, tam není teda tuhle chvíli spolu předklad, protože to MMR a je to jenom předklad MMR, ten finální návrh s vypořádaným mezi rezortem, nebo je tam ještě ten spolupředklad nějak jako oficiálně zachovaný. Není, to je dobře. Budeme se obracet, aby jsme věděli. A reklama, jestli si můžu dovolit jenom ve čtvrtek seminář celodenní do jedné energetice nebo prouzat, ale by vás někdo zajímalo, na roce Henrycha byla pořádá velkou akci, na který zatím není přihlášený. Umlouvám se na reklamu. Tak, děkuji. Honzo, máš poslední šanci. Dobře. Ještě jedna v tebadelnímu rozvoji zákonu. Podle platných zákonů se program mezinárodní často zvykového práva je mezinárodní veřejná doprava osvobozená od placení daně z přidané hodnoty, tedy pro energie, co potřebuje, a mezinárodní letecká vodní, jak námořní, tak námořní rybářská, tak i tuzemská řeší odpočet za plné hmoty. Jen u nás to dělalo v procesu nejméně 40 miliard korun, z toho asi 13 miliard korun na paliva a energii. Pan europoslanec Polsa, jediný ekolog europarlamentu za Českou republiku, mi napsal, mnohem druhý materiál, je to krásné, ale že nelze nabrhnout ani otevřít diskuzi na tohle téma v europarlamentu, protože všechny členské země jsou proti, protože je prosperitelný podporovat, i kdy to něco nemělo přežít. Já to už nenapsal, tak nějak to jako vyznělo. Děkuji. Můžu říct jednu větu? Mně se nevrátila ta zpráva ombudsmana ve věci Molda a té fotovoltaické elektrárny. Jestli tady někde leží, jestli bych o ní mohla poprosit, omlouvám se. Ne, že bych si ji nemohla vytisknout znovu, ale...